Tak vítejte všichni tady v divadle Kampa, vítejte i vy, kteří se díváte někde na své displeje, na své monitory. A dnešním hostem Duše K. je úplně ukázkový host, protože jeho jméno, iniciály jsou KK. Jmenuje se pan Karel Kostka. S Karlem Kostkou nejprve jsem o něm slyšel, řekl mi o něm jeden lékař z Olomouce, který mi říkal, znáš Karla Kostku? Já říkám, ne. To slyším prvně, to jméno. A on říkal, tak si přečti jeho knihu, Kdo jsme. Tak jsem knihu zakoupil a kniha mě nadchla, potěšila. A pak jsme se vlastně nějak setkali díky tomu samému lékaři z Olomouce, kterého nebudeme jmenovat, ale no ne, on nechce být tak nějak jakoby medializován v souvislosti s námi dvěma. A setkali jsme se na setkání, kde jsme probírali různé věci a také tam byla dívenka, která předváděla své schopnosti, kdy se umí dívat bez očí, kdy čte z knížky ze zavřené nebo z druhé strany, na kterou nevidí a tak. Tak tam jsme tak, tam byla ta Nela, která přispívala do naší společné debaty svými schopnostmi. A tam jsme se setkali s Karlem a pak jsme se domluvili, že uděláme společně Duši K. Necháme večer plynout volně, samozřejmě bude prostor pro vaše otázky, nebo je prostor pro vaše otázky. Nicméně úvodní slovo by si vzal teďka Karel, má pro vás i nějaké překvapení. A domluvili jsme se, protože oba jsme lehce, se domníváme, že jsme lehce chyceni v autistickém spektru, tak jsme se domluvali, že si nebudeme nějak skákat do řeči. Takže teď mě posedá taková zlomyslnost, že bych pořád mluvil. Já to rád přenechám. Ne, Karle. Pěkně, vem to. Děkuji. Protože jsi šel po Karlově mostě. Ano. Karel se šel projít po Karlově mostě a tam měl zážitek. Děkuji. V podstatě Jarda skoro všechno řekl, ale má pravdu v jedné věci. Já vás si poprosit, já jsem v tom rezime toho dnešního povídání napsal, že začneme v těch nadoblačných výšinách, co je to čas, co je to bytí, co je to prostor, něco kvantové fyzice, něco o teorii relativity a podobně. Ale měl jsem skutečně nádherný zážitek, ten měl úplně nádherný celý den, od rána až do teď, protože svítilo sluníčko a já jsem chodil po Praze. A když jsem šel po Karlově mostě, tak tam byl houslista, to byla viola, a nádherně hrál, fantasticky hrál. Já jsem si sedl na ten Karlův, hodinku jsem tam seděl, díval jsem se na Hradčany a poslouchal jsem tu muziku. A kolem chodili ty obrovské davy lidí kolem nás a já jsem si říkal, proč tady mám začít povídat o něčem nadpozemském, když všechno jde přes nás, přes lidské bytosti, a těch bytostí je tam obrovská spousta. A tak jsem požádal techniky, snad se to povede, že by ty dvě a půl minutky toho, co jsem tam natočil, a ten pán, který hrál, tak s tím souhlasil, že to tady promítneme, že autorská práva jsou v pořádku. Tak já vám to tady pustím úplně na začátek a snad z toho trošku ucítíte tu nádhernou atmosféru někdy kolem té půl třetí, když jsem to natáčel, jestli můžu techniky poprosit. Nepřekážím? Ne. Ale já asi jo. Ale to není špatný nápad, přeze mě taky nevidí.
Tak děkuji za promítnutí. A možná tady tím kratičkým videem, neúplně kvalitně natočeným na mobil, jsem dospěl k tomu, že bychom to dneska celé převrátili a začali bychom spíš trošičku tou psychologii a tou lidskou bytosti. Co jsme vlastně zač, kde jsme se vzali, jak fungujeme, co, z čeho se vlastně skládáme, protože my sami nejsme bytosti, které jsou zcela jednoznačně konzistentní. Každý z nás se skládá v podstatě ze dvou částí. A tak krásně jsme ten náš pořad, protože jsme duše K. A kdybychom to fonetické formalizovali kostka K, tak kostka znamená kost jako tělo a duše K to je co uvnitř v tom těle. A každý z nás se prostě skládá z těchto dvou částí, kdy my se holedbáme tím, jak nám to myslí, jak jsme inteligentní bytosti, jak jsme chytří. A na jednu stranu je až neuvěřitelně, jak my jsme geniální jako lidé, všichni, co dokážeme rozmýšlet, na čím se dokážeme zamýšlet, co dokážeme analyzovat. A na druhé straně jsme spolčením hlupců, kdy nevíme o životě kolem nás prakticky vůbec nic. Ale opravdu vůbec nic. Ale přesto se za tu svoji mysl, za to se vědomí, nestydíme, tím se holedbáme. Ale stydíme se za svá těla, za toho živočicha. Když se podíváte, tak naše těla jsou prakticky stejná jako u jiných savců. Máme dvě oči, máme nos, máme ústa, máme zuby, máme čtyři končetiny. A přesto my lidé se cítíme, že jsme tak někde nahoře a ta zvířátka jsou někde dole. A my se nestydíme jenom za svá těla. My se cítíme i za jeho projevy. Je to tak nebo ne? Já to tak alespoň cítím. Já si třeba vzpomínám, je to už 40 let, tak vám to říct můžu, 30 let, 40 let už to je. Když jsem byl na vysoké škole v prvním ročníku, tak jsme všichni milovali krásnou dívku. Měla se Tamara, do dneška si pamatuju, vysportovaná, štíhlonka, brunetka, obrovské oči. A jednou jsem šel po fakultě a byl tam na lístečku napsáno, organizujeme lyžařský výlet do Krkonoš. Výbava, běžky, boty není určeno pro začátečníky a středně pokročilé, pouze pro pokročilé lyžaře. Já jsem v životě na běžkách nestál, jsem se napsal asi na třetí místo, že pojedu. A když jsme tam přijeli, tak nás bylo 11, nebo nás 10, aby 10 bylo nás 11. A teď jenom ten kontrast mezi tou krásou a těmi projevy toho lidského těla. My jsme s Baťou šli na nějakou horskou chatu, nešli jsme příliš rychle, ta Tamara šla první. A najednou se zastavila a říká, víte co, tady je to takové krásné, já se budu pokochat pohledem do údolí a vy zatím pomalu běžte, já vás potom doběhnu. Ona se nechtěla kochat, ona se chtěla jít na záchod, ona se to stěla přiznat. A co se nestalo, když na ten záchod šla, tak ten produkt toho jeho trávicího ústroje nespadl do sněhu, ale spadl na zadní část té lyže. A protože byl velký mráz a jasno, tak samozřejmě přimrzl. To by nebylo ještě nic tak hrozného, ale ona si toho nevšimla. A jak nás doběhla, tak už z dálky volala stopa, stopa, jako to znamená, že my, co jsme tak neuměli, tak jsme museli z té stopy vystoupit, do nás předjížděla a jak kolem nás běžela, jsme si samozřejmě všichni všimli. Ono si nešlo nevšimnout, z toho se kouřilo ještě u toho čest. Tak nás všechny předběhla. A stopa byla jasná. A ještě vykřikovala tady někdo od někud z čest, říkala, hele, já jsem to tam vyblejskla, to bylo fantastický, ty člohléry. A no nic, dojeli jsme na tu chatu a to nejsem o tom, to je jenom začátek toho povídání, už bude rychle, ale proč o tom mluvím z hlediska psychologie? Až jsme byli u té chaty, tak si toho teprve všimla. A teď kdo by to tam dal? Ale to je hloupý vtip. A samozřejmě jsme se tomu všichni zasmáli a pak večer při večeři řekla pro komunikaci a pro psychologii smrtelnou větu. Nikomu to neříkejte. Tohle má takovou docela sledovanost na internetu, takže zdravíme Tamaru. Já vlastně už se nebude dívat, on už bude někde před důchodem a tak si se neumí s počítačem. Chtěl jsem říct, ne, já už jsem to povídal mnohokrát po lyžařských výcvicích, takže ona už to ví, že to povídám. Ale teď ta pointa celého toho, co, proč to vlastně říkám takhle na začátku. V tu dobu nebyly mobilní telefony, nebyly informační sítě, nebyly
informační technologie, ale druhý den to viděla celá fakulta v Olomouci, další den celá Univerzita Palackého. A pak, když jsme se vrátili zpátky a Tamara přišla do menzy, tak všichni stichli a už to začalo. To je ona, ne, to není možný. Taková krásná holka, takovou věc. Takovou. Je. A tím jenom si říct, že my lidské bytosti, věci, které jsou zcela přirozené a normální, považujeme častokrát jakoby za takové nepříliš kultivované pro nás. A my se za ně jakoby stydíme. Takže já jsem začal takovým, no, odrazil jsem to od této věci, to naše dnešní povídání. A s tím souvisí potom další věc. Teď jsem myslel, že třeba sahneš do tašky. Že to ukážeš. Takže já jsem si byl odskočit dneska odpoledne a takovýhle je to. Zda být či nebýt, že? Ano. A jestli jsme o těch lidských bytostí, tak co s tím souvisí, jsme potom zase my muži a ženy, protože my nejsme úplně stejné bytosti. A Jarda se zajímá o náboženství, o filozofii, o celou řadu alternativních směrů. Když se podíváte třeba na starořeckou filozofii, hlavně tu idealistickou, nebo na starověké védy, tak nerozlišuje se muž a žena podle pohlaví. A rozlišuje se podle mužského a ženského principu, yin yang to asi všichni znáte. Ale my žijeme podle toho muž a žena. To je západní civilizace, která nás vnímá především podle pohlaví. A pak je velmi složité, jak se my, lidské bytosti, v tom našem světě vzájemně potkáváme. Když jenom řeknu příklad, muž potřebuje teritorium a potřebuje zakořenit. Žena potřebuje hnízdit. A z toho vzniká spousta konfliktů, a pokud je neznáme a psychologie nám je neodhalí, tak se dostáváme do celé řady sporů. Řeknu příklad z tisíce možných příkladů. Muž, pokud je doma spokojený a šťastný, tam pohodí ponožky, to se Jardo netýká. Tam pohodí slipy, tam pohodí pyžamo, tam tričko. A teď přijde manželka a co? Že? Má pocit, že muž dělá nepořádek. A já jsem už před 21 knižce napsal, že muž nedělá nepořádek, muž značkuje. Musí to svoje teritorium. A to je archetyp lidského chování, to máme v sobě všichni my samci. Kocour, pes, kozel, berán, vůl, hřebec. No, vůl není vůl, teď jsem to chtěl říct, ano. Pokud máte doma vola, ten už neznačkuje. Ten už ani neznačkuje. Podle toho poznáte toho vola. Takže víte, ale a víš, co je hňup? Ty jsi pedagog, jsi učitel. Ale nevím. To je vykastrovaný kozel. Aha. To je hňup. Takže když máš doma hňupa, tak je to samé. Tak je to. To je vůl v bledě modrý. Ale teď z hlediska psychologického si představte, že muž vám tím dává najevo, že doma spokojen, že tam šťastný, že tam koření, že zapouští kořeny. Ale co se nestane? Přijde manželka a začne ty věci sbírat a ještě to doprovází různými nelichotivými výrazy. A ještě to vypere. A předtím to hodí do koše se špinavým prádlem. No, no. A to je brutální vůči tomu muži. A existuje skupina sadistických žen, manželek, přítelkyň, vy už tušíte asi, jak vidím, která nezbírá ty značky, ale přivleče toho muže. A donutí ho, aby si to pozbíral sám a dal to do toho koše s prádlem. Ono je to stejné, jako byste šli doma na zahradu, v jabloni, pověsli na ní pílku a přikázali tomu stromu, a si začne přeřezávat kořeny. A co ta žena? To je ticho. Najednou pořád, legrace, větě. Všichni, to je pravda. Takže pokud vám doma muž značkuje, tak je spokojený, je šťastný, buďte rádi. Ale žena chce hnízdit a to je zcela jiný
archetyp chování. Ona chce mít čisté hnízdečko. Ona nakoupí různé barevné vodičky v drogerii, různé vůně. A teď s tím přijde domů. Kde už má muž pěkně označkování. Ano. Ona nejenže mu zručí ty značky, to teritorium, kterým dává najevo jiným mužům, to je moje teritorium, tady nemáte nikdo další co dělat, tady je moje rodina, to je moje prostředí. Naháže to do koše, vypere to a teď začne s těma vodičkama chodit a čistit a leštit. Obvykle v té rodině i třeba nějaké dítě a ta žena tam vytvoří nádherné, čisté, voňavé prostředí, které je ještě sterilnější než v nemocnici. A když to tak je strašně spokojená. A diví se, proč to malé dítě pořád kašle, proč má ekzémy, proč má alergie. No, protože imunita toho dítěte v takovémhle bytě samozřejmě je úplně k ničemu, takže ono tam dřímá a spínká. Už se snaží zvyšovat tu. Ano. A ten poslední bacil, který tam jde pod rhoškou, přežívá, protože nechytl plnou dávku mistra propra, tak to nezachrání v té rodině. Ale žena je spokojená a všechno v té rodině funguje. A teďka, když to převrátíme zpátky, tak tady může vznikat celá řada konfliktních situací, kdy si, nechtěl jsem mý muž a žena, ale ženy. Takže on jako... Ne, Karle, říči, jako... jako takže já jako moje manželka. Je naprosto spokojená. A já trpím, protože jsem slušný, tak nic neříkám. Všechno to pozbírám. Ty vůbec nepiješ, musíš mít žízeň. Není ti horko? Doma by mi to neřekla, protože vás tady tolik, tak si to dovolu. Já vidím, to je taky krásná věc, mi teďka zrovna napadla při tom, co říkáš. Ten vztah mezi mužem a ženou se vyvíjí. Když potkáme ženu, já jako muž, nebo ty jako žena muže, a vím, že zamilujeme se do sebe, tak ty o tom někdy mluvíš jako božství v tvých pořadech, ale my to dokážeme i rozklíčit po stránce chemické, hormonální. A víme, že zhruba 2 roky, pokud jsme opravdu zamilovaní, tak nám hormon oxytocin, společně s endorfiny a dalšími záležitostmi, vytvoří v hlavě něco, co se podobá takové lehké opilosti. A když ty budeš i hloupá a škaredá, když budu do tebe zamilován, tak to neuvidím. A příklad opačný, když půjdeme spolu na večírek a já se tam strašlivě opiju a ty mě dovlečeš domů, tak pak budeš kamarád se povídat v restauraci, ten můj Kája, ten když se opijete, takový meďa, miluju. On jak už lezl doma po štrech, pobril celou chodbu, to byla taková legrace. Tak jsem to uklidila, uvařila jsem mu slepičí vývar, aby ráno se mu mohla hned dát. Dala jsem kapesníky do ledničky, aby mu mohla dávat na čelo ráno. To je takový miláček. A za pět let, ta stejná situace, stejné obsazení, stejný muž a stejná žena. No už právě nejsou stejní. No, jsou trošku jiní. Ano, jsou jiní, pravda, jsou stejní, ale jsou to pořád ty dvě stejné bytosti. Oni si myslí, že jsou stejní. Možná. A máš pravdu, že nejsou, protože pak té kamarádce už nebude říkat, že to je můj Meďa Beďa. Řekne, zazůstal na baru a sežral se jak prase. Já to po něm rozhodně uklízet nebudu. A to je proto, že ten oxytocin už tam není a už toho člověka vidíte v těch skutečných reálných barvách. Takže pokud mě někomu něco doporučí ze skalických bytostí, pokud spolu nechodíte aspoň 2 roky, neberte se, protože o sebe nevíte, co jste a kdo jste. A oxytocin je jenom jedna část těchto věcí. Ale aby to nebylo, že jsem genderově nevyvážený, tak musím zase naopak říct, že my sice rádi značkujeme a jsme tam spokojeni, ženy nám to kazí. Na druhé straně, ženy, jak tady většina si myslím, vy jste mnohem chytřejší a inteligentnější než my muži. Ty jsi teďka žena, takže... Žena. Ano. Mně to nevadí. Vy totiž máte schopnost myslet více úrovňově. My chlapi to neumíme.
Žena řekne ženě, ty máš krásné šaty. My muži řekneme, má krásné šaty, my to tak chápeme. Ale ta druhá žena víš, řekla, ty máš takový hadr, který na sebe v životě neoblékla. Protože ona si to dokáže z té intonace, z toho všeho odvodit. To my neumíme. A v tomto máme s vámi daleko složitější, protože vám často nerozumíme jako ženám. A vy si myslíte, že vám děláme na schvály a my jsme pouze nepochopili, co nám říkáte. Já mlčím. A já to třeba znám, protože působím už téměř 30 let jako ředitel školy, já jsem už přes 30 let chvilku na státní škole, pak dlouho na soukromé škole. A já už přesně vím, jak probíhá komunikace třeba v řediteli, když přijde manželský pár. Když nějaký student má nějaký problém. Když vejdou do ředitelny, co myslíte? Kdo začne mluvit jako první, když si tam sednou? Přesně tak. První začne mluvit žena. Tady taky začne. Ano. To je. Okamžitě máme důkaz, že? Začne mluvit žena. Začne mluvit žena a má to naprosto přesné, strukturované, jasné. A já už jim, co mě bude říkat, říkají pořád to samé, že to jejich dítě je velmi chytré, akorát se mu nedaří. A co v tu dobu dělá ten muž, co myslíte? Kouká. Kouká. Dívá se, jakou mám vázanku, jestli nějakou mám, co mám na stěně za obrazy. Jestli nemám nepořádek na stole, jestli jsem oholený. Protože muž, než je schopen myslet, se potřebuje emocionálně srovnat s prostředím. Žena ne. Žena všechno řekne a já už se si těším na ten okamžik, kdy to skončí. Žena domluví a co myslíte, že skoro vždycky řekne? Tak Kajo, co ty? Ano. A řekne, řekni taky něco v tomto duchu. Co ten muž? Vždyť už si všecko řekla. To je klasická odpověď a ona řekne obvykle, no to jsem si mohla myslet, že? Ten náš mladý je po tobě. A já si myslím, že je, když je vidím, ale nemůžu jim to říct. Ale zase jenom, co tím chci říct, že zase my muži a ženy to máme jinak a my si často myslíme, že ženy jsou založené emocionálně a my muži racionálně. Ale ono to je velmi často naopak. Žena dokáže být velmi racionální a okamžitě. Muž, než dokáže být racionální, tak potřebuje mít tu informaci v emocích. U té ženy to je schopnost spadnout hned do rozumu, to, co jí bombarduje zvenčí. U nás to musí přes emoce. A proto se muži často porvou. Jim to nedojde ještě ani do toho rozumu. A oni si to vyřeší takto. Ale dámy to mají v tom rozumu a šikany na školách a podobné věci. I tak se to těžko řeší, když je mezi děvčaty. Je to jednoduché mezi chlapci. Postavíte se, zařvete a oni si podají před náma ruku, pak odpoledne si dají třeba i tři facky, ale je to mezi nima dobré. Ale vyřešit třeba ženský spor, který bobtná v těch jednotlivých podúrovních myšlení, je nebetyčně těžké a my chlapi se do toho vůbec nesmíme plést, protože když se to zapleteme, tak to vždycky skončí špatně, protože my to prostě nepochopíme, co se s tím děje. Ale nemáme dneska psychologii, když já se přiznám, ono to možná nevypadá. Já jsem absolutní introvert a jsem totální nemluva, jsem obrovský samotář. Že to teďka tak nevypadá. To vždycky Karel zdůrazňuje. Ne, a to tak opravdu je. A já, abych začal... Ale já vám něco řeknu. Doma to tak je? Ona už mě tak zná, že... Tam, abych z něj páčila každý slovo. On si nám pořád luští ty rébusy. Teď nevím, kde jsem skončil, vidíš to, ale nechtěl jsem říct, že opravdu jsem velmi nemluvný člověk. A co potřebuju, abych začal mluvit? Tak potřebuju kolem sebe lidi, kde je mě dobře. A já mám tady sebou dneska i dva studenty středoškolského, tady Davču studenta, kterou znamen bude jenom filozof, možná doufám psycholog, studentku z vysoké školy z oboru psychologie, protože když mám pocit, že jsem ve škole, tak mluvím rád a mluvím dokonce někdy hrozně dlouho a když třeba i studenti zatleskají, tak máte daleko větší pocit satisfakce, že vám dali zlatou cihličku, protože víte, že je to baví a ten život je jenom o vztazích. Život není vůbec o tom, jestli máme tady něco pozlaceného a podobně. A já když jsem šel dneska tady do divadla, tak já to musím říct, Jardo,
Tak jsem šel tady asi o 20 minut dřív a sedl jsem si tady na lavičku, kousek naproti sovovým mlýnům, a vedle mě se taková sympatická, mladá, krásná blondýnka. A my jsme vedle sebe seděli a jsem si tam von, jsme si sedla a hleděli, jak se říká, do blba, tam se nic moc nedělo, a když ona odchází, tak si stoupila a říká: nasledanou, přeju vám krásný den. A odešla. Jsem říkal, no sakra, to se mi dlouho nezdalo, aby úplně cizí člověk na mě takhle promluvil. A zhruba za 10 minut jsem se vypravil tady do divadla a ještě než jsem přišel k těm dveřím, jak se otevřely dveře, a tam stala blondýnka Míša, no jestli tady teďka je nebo není, to je tak, která vám prodávala vstupenky, která tady stojí a pracuje v tomto divadle. A já jsem si říkal, to je zvláštní náhoda, protože já tu znám jako člověka, který je velmi pozitivní. A já mám pocit z tohohle divadla celého, že to divadlo je celé proroste takovým pozitivním duchem, možná to cítíte taky, takovou pohodou. A proto se mi tady sám hezky povídá, já jsem tě mluvit o odborných věcech a... Ale teďka musíme trochu harmonizovat maminku, která přišla. Aha. Maminku. Takže... Dobrý den. Myslela jsem to na lávce, takže jsme se špatně domluvili. Ale už je to v pořádku. Je tam i volná židle vedle jednoho pána, kdybyste chtěla maminko na židli. Dobrý, my budeme spolu, že jo? Jo, budete. A už je to dobrý, už jste, no, už jste vydechla. No. Dobrý. A teďka, teď možná by se ještě hodilo jedna věc, kterou on tam předtím použil slovo menza, že vešel do menzy. A tím mě vlastně připomněl, Karel, to, co mě zaujalo, protože já mám rád tu představu, kterou hraju na jevišti ve čtyřech dohodách, v páté dohodě, že každý v sobě neseme to skryté vědění, ten toltécký princip skrytého, tichého, dřímajícího vědění, které tady projevuje malinká, jak se jmenuješ? Lily. Lily, ahoj Lily, ahoj. Jo, tak tady máme zástupkyni toho čistého vědění ještě, Lily, která, a ještě tady vlastně koukám, sestru. Ahoj, jste tady dvě. A to je jak? Eli. Eli a Lily. Ahoj holky i maminko. A mám rád tu představu, že člověk sobě nese to skryté, tiché, dřímající vědění, které je jakoby od přírody do té bytosti vloženo. Toltéci to připodobňují třeba k tomu semínku rostliny, ve kterém už je všechno. To semínko v sobě obsahuje celou tu rostlinu. Nikdo ho nemusí školit, nikdo mu nemusí nic vysvětlovat. Není potřeba mu vykládat, co má dělat, jako jak bude vystrkovat kořínek, pak takové ty lístečky. Ne, ono to prostě udělá, protože to je v něm. Celé to vědění a schopnost. A mám to rád, tu představu, ale často lidé proti tomu protestují s takovým tím, jako že nikoho takového neznají a že stejně se to musíme naučit z těch knížek a to, co neumíme z té školy, to neumíme. No a právě mě nadchlo, když jsem se dověděl o Karlovi, že on, a před chvíli mluvil o té menze, že on vyplnil ten menza test, to je ten test, kdy si teda měříte IQ, tak on to vyplnil bez chyby. A je to, moc lidí na světě není, kteří to vyplnili bez chyby, i když jedna sedí ještě tady v sále, tak těch lidí není mnoho. Samozřejmě to zaujíme i ty lidi, kteří ten test vymysleli, protože to je potom nějaké IQ 260 nebo kolik. Ono se to už tam neměří, že jo? To je nějaké takové podezřelé IQ. V podstatě to není normální. A tohle já mám doma. No. A teď, ale teď ten for, teď celý ten vtip je v tom, jak vyplnil ty testy Karel. A to bych ho poprosil, aby řekl, abys to řekl ty sám, než to tady budu já za tebe vyprávět. A řekni to, jak jsi si chtěl teda změřit to IQ svoje, no, jako ředitel školy. My jsme o tom mluvili před chvilinkou tady s panem Rží, jsme něco natáčeli do nějakého filmu, ale fakt je to, mě překvapilo, že Jarda to někde vyšťoural, že to někde našel, ale to bylo někdy v roce 2007-2008, kdy jsme otvírali u nás ve škole taky obor gymnázium, mimo ostatní obory, které se u nás učí, a já jsem si úplně z takového nějakého momentálního hnutí myslí řekl, když jsem četl někde nabídku, kdo si chcete změřit IQ, tak v Brně probíhalo testování, tak jsem tam zajel a faktem je, že jsem utrpěl zpočátku šok z toho, když mi tam ty testy, bylo tam nějaký 20, rozdali nám ty testy a já jsem 5 minut skutečně nevyřešil ani jeden jediný úkol. Kolem mě všichni psali, listovali, na jeden úkol máte minutu a pár vteřin, tak jsem si říkal, že budu první na tomto světě, který dosáhne IQ 0, protože já jsem s tím prostě...
Ono to stejně jako jestli máte moc nebo málo, je člověk jinakost je vždycky zajímavá. Ale nula by byla zajímavá. Že? Možná bych byl tady taky. Tak, no ale pak se stala taková věc a já už jsem do té doby trošinku znal. To, že máte vyšší IQ, neznamená, že vám to nějak v úvozovkách pořád více pálí, protože my drtivou většinu života jdeme na autopilota. Ten mozek dělá věci zautomatizovaně a dělá je normálně jako každý druhý. Víte, že nejsem žádný hydrocefalus, který má metrovou hlavu, jsem prostě úplně normální člověk. Ale tam se myslel po 5 minutách to, co znám, když třeba píšu knihy nebo když maluju obrazy, že najednou dostanete pocit, že všecko víte. A já jsem ten test na za 3 minuty vyplnil a napsal. A odevzal jsem ho té paní, která nás testovala a to bylo de facto všecko. A úplně stejným principem vlastně píšu knížky, protože já si vždycky na týden objednám někde pobyt v nějakém hotelu a tam skutečně v pondělí sednu a do pátku do soboty to snažím napsat a nedělám nic, že ráno ve 2 hodiny vstanu a do večera do 11 píšu a nechystám si dopředu žádné dějové linky, žádné charakteristiky, postav, žádnou osnovu, přestože jsem kdysi učil český jazyk a literaturu a vím, jak se to má psát, sám to dělám úplně naopak a úplně jinak, takže už bych to nikdy studentům takto nedoporučoval. Ale prostě sednu si dřív k bloku, když jsem psal dneska k počítači, což je rychlejší, a najednou vám naskočí příběh. A ten příběh se vtělí do nějaké knihy. A je to forma automatického psaní, kdy já, když tu knihu dopíšu, tak já z velké části, netrofám říct kolikatí procent, 50, 60, 70, nevím, co jsem napsal. To jsme tak rychle píšu. Nesmí do toho nic moc zasahovat zvenčí. A pak je kniha hotová, pak jednou přečtu, dělám korekturu, sám zjišťu, co jsem teprve napsal, nějak to doplním a podobně. A vznikají knihy. Rozdíl je právě ta knížka Kdo jsme, protože to je kniha, kterou jsem psal 4 roky. To je kniha, která, protože učím na vysoké škole a tam si nesmíte dovolit dostávat se mimo hranice, které vám umožňuje věda. Protože tam, když si studenty něco učíme, tak musíme taky argumentovat, proč, co a jak. Čili ta věda nás do jisté míry strhává dolů, ale máte jistotu, že to, co vám říkáme, je ověřeno, prověřeno, že jsou to jednoznačné informace. Jenomže žijeme ve světě, kde spousta informací je neověřitelná. Ta dichotomie vědecká spočívá v tom, že když je něco modré, tak je to modré a nemůže to být už žádné jiné. A zajímavé třeba je, já tam zmiňuji v dopise Solovinovi, Einstein píše, že pokud se neproviníme proti rozumu, nelze na nic přijít. To je to, co říkal, co říkal Jarda, protože ten rozum nás pořád strhává zpátky. To bude hloupost, to ne, tam si dej pozor. Takže já jsem hned na druhé stránce asi napsal, že v té knize nedodržuju žádnou vědeckou metodologii, ale píšu spontánně to, co jsem zvyklý ze studenty probírat na přednáškách. Kdežto knihy beletristické, ty jsou jiné. Tam napíšete, co chcete. Třeba knížka V poselství v dlaninou písky času. To jsou knížky, já jsem udělal ve svém životě přes 400 reinkarnačních regresí. Možná znáte, o co se jedná. Je to docela jednoduchý proces, který spočívá v tom, ono se to tomu lidově říká uvádění do minulých životů. Vědecky je to velmi sporná věc, neprokázaná věc, my nevíme, kam se s tím člověkem dostáváme, jestli jsou to obrazy, které se čerpají od někud jinud než z minulých životů. Nicméně má to své terapeutické účinky. A ty jsi to udělal s někým, nebo ty si? Ne, s někým. Já jsem to udělal s hodně lidmi. Pozdělnost jsem terapeutické, spíš jsem to udělal, abych se dozvěděl věci. Mm-hmm. A v těch 2 knihách jsem, vlastně já to tam vepředu píšu, použil 80%, to jsem se dozvěděl od těch lidí, kteří byli v lehké hypnoze a povídají vám něco z nějakých životů, netuší o jakých, oni si všechno pamatují, co řeknou, to není hluboká hypnoza, akorát musíte na konci skutečně říct několikrát správnou formuli, aby nic z toho, co je negativně může ovlivňovat v současném životě, neovlivnilo. A to jsou knihy, které se zabývají víceméně takto psychologickým podtextem. Pak jsou knihy, které jsou pro mě osvobozující v mnoha věcech, to je třeba Kava 9, jestli jste ji četli, nebo ne, to je moje nejoblíbenější kniha. Jestli jste četli Stoletého staříka, tak já tu knížku mám hrozně rád, miluju a já jsem napsal svého Stoletého staříka, ale není to plagiát, já jsem pouze použil ten styl. Vybral jsem si postavy a postavil jsem do absurdních situací a
Já mám většinu knih vážných, ale tohle je kniha, kterou já jsem se 8 dnů nepřetržitě 14 hodin denně smál. Nevím, jak se mi to povedlo, já jsem se napojil na nějakou databázi a to je jeden vtip za druhým, ale oni mi naskakovali ty vtipy v podstatě sami a vznikla z toho knížka. A já jsem byl na hotelu a já stávám ráno ve 2, když píšu ty knížky a na mě ve 4 ráno bouchali z těch vedlejších pokojů, protože já jsem tam byl sám. A pořád jsem se chechtal. A to vám naskakuje jeden obraz za druhým. A některé věci z té knihy už přešly i do takových, jak jsou takové ty servery s těmi vtipy. A mě se zase tam do toho míchala psychologie. Já jsem si dělal samozřejmě s Marilyn Monroe, tam si dělám z Klause, ze Zemana, z Mao Tse Tunga, z Budhy, z Ježíše, protože úplně ze všech. Ale má to příběh, ta kniha. A to už něco jsem to chtěl říct, ale to není tak podstatné, ale chtěl jsem říct tu věc, že když jsem se smál, tak jsem si dělal legraci z různých lidí, mezi nimi z Marilyn Monroe a jejím vztahu s Kennedym. A stavil jsem je do různých pozic. A i psychologických pozic. Příklad, jezdíme často se studenty do Monaka a tam je takový krásný přístav a jak jsem tu knížku psal, tak naběhla představa, že se Kennedy prochází se svojí milenkou kolem toho přístavu a ona je celý den naštvaná, protivná, což se výjimečně někdy nám stává a oni jdou kolem a teďka tam je taková krásná obrovská jachta a on jí říká, miláčku, ta jachta je tvoje. A on říká, to už je nemý pátá jachta, kytku si mi nekoupil, ani nepamatuju. A když ta žena je rozlobená, ani jachta nepomůže. Jak to znáš? Ne, to ne. Já vím. Nebo jiná situace. Kennedy je v Paříži a jde do galerie. A tam ten galerista říká, mám tady krásný obraz od Claude Moneta, pojďte se, to je nádherný impresionismus, nechte si jeden koupit, dáme vám to se slevou. A Kennedy zavolám Jacqueline domů, ale jak to někdy bývá, splete číslo a zavolá Marilyn Monroe, říká se, to je jedno, tak jestli to bude v té ložnici nebo v té ložnici. A říká, miláčku, mají tady nádherného Moneta, chtěla bys ho do ložnice? Na chvilku potichu a říká, a jakou má barvu karoserie? A v tomto duchu je celá tahle ta kniha. A já jsem se skutečně hodně moc nasmál a ta kniha mě sama vytrestala. Jako mě dneska tady ta Míša, už ji vidím, Míšo, zdravím vás, krásně přivítala v tom parku, aniž jsme se znali. Tak v tom hotelu mě něco z výšky za tu knížku odměnilo pořádným kopancem do zadku. Protože já, když jsem do toho hotelu přijel, tak na recepci byla taky Míša, moje bývalá absolventka, ale jiná Míša. A když jsem tam přijel, tak říkám, budu tady týden bydlet a ona říká, to je výborné, přijeme večer s maminkou, ona na vás vzpomíná, protože to byla naše studentka tehdy. Říkám, prosím tě, ne, já jsem prostě s někým povídat a tady potřebuju být sám, ale jednu prosbu mám, jestli tady je wellnessko v tom hotelu. Já bych si potřeboval tak ráno kolem 7 vždycky zaplavat, protože já od rána píšu o 2 hodin a potřebuju osvěžit mozek. Říká, to nejde, protože to se otvíráš v 10. A pak mě říká, ale to půjde. Já vám dám svůj klíček a řeknu provozním, už tam budete chodit v 7 a nic, žádný problém nebude. A já jsem hned druhý den toto wellnesska šel a já jsem normálně velmi stydlivý člověk, ale uvědomil se, že když jsem tam úplně sám a zamknul ty dveře, tak si nebudu máčet plavky, já jsem nebyl v životě na nuda pláži a budu tam jenom tak prostě přirozeně si zaplavu. Už neběžely žádné sauny, žádné virpulky a podobně. A celý týden jsem tam takhle chodil si zaplavit. Objel jsem 3x bazén. Nechce se napít, holčička? Dobré. Chceš trošku vody? Máme tady třetí skleničku a nevíme pro koho. To bude pro Godota. A vole, tam byly kamery, viď? A to já jsem nevěděl. Každé ráno nebudu předkopávat a když jsem odjížděl a platil jsem, tak tam vyplatit nemusíte. Tak tam nebyla ta Míša a já jsem zaplatil a pak říkám, prosím, měl jsem půjčený klíček od wellness a říká, já vím. Tak jsem si říkal, no to. A až to všechno, já jsem se otočil a tam byla taková velkoplošná obrazovka.
přímo nad tou recepcí. Každý den 7 hodin. Taky jsem se dostal do tranzu, když jsem šel do auta. A druhý den jsem pod falešným jménem do toho hotelu volal. A ptal jsem se, jestli ty kamery mají záznam, anebo jedou jenom online. Jel jenom online, aspoň říkala. A tak jsem si říkal, za tuhle tu knížku jsem spravedlivě potrestán, protože se spozdí, tam dělám legraci, ale myslím, že laskavou legraci. Mám už přes 1000 reakcí na tu knihu, kdy se lidi spíš smějí, než že by se zlobili. Někteří, no ti, co jsou tam, ty postavy hlavně mi ještě nepsali, protože ono je to s těmi postavami taky těžké. Já vím, že ty jsi pro tu ochranu přírody a pro tyto věci velmi, velmi pozitivně zaměřen, když poslouchám v těch tvých dohodách, tak ty ten svět miluješ a nechceš ho ničím poškodit. Ale ani ne tak pro ochranu přírody, jako milovat ji. Ano, milovat ten svět kolem nás, že? Chránit, to je a, takový vždycky divný. No, to, ano, to ano, a, no ne, tak chrání pořád někdo, kdo si myslí, že jako je nějaký lepší, že? Nebo silnější, nebo mocnější. A teď možná trošku na vážnější téma. Ty jsi už načal, jsem teďka do toho skočil s tou knížkou, ale ty jsi zmínil to dítě. To děťátko, které přijde na svět a to, co máme v té hlavě. A obrovský omyl naší západní civilizace je, že se narodí to malé děťátko, že ono v té hlavě vůbec nic nemá. Že ono čeká na nás, že přijde maminka s tatínkem a budeme ho všechno teprve učit. Že to je takové hloupé hovátko, které tady přišlo a je na nás, co s něho uděláme. A de facto on je to takový recyklát po stránce materiální, protože když si představíte, to zní hnusně, že? To se nám narodil krásné recyklátko. Ale představte si. Ale zase, kdyby tam bylo napsáno pražské recyklátko. No, ano, to je otázka, jak to člověk podá, že? Ale z hlediska čisté lidské logiky. Představte si, že země koule to je taková rozhažovaná železná koule, která má úzkou krustu na sobě, na té my žijem. A na té krustě je jenom malinká vrstvička hmoty, která se nepřetržitě recykluje. A ono to zní opravdu hnusně, ale každá součást našeho těla, které my si myjeme šamponem a dáváme si různé na sebe kosmetické přípravky, už byla 100x, 1000x, 1000000x součástí i té věci na té lyži, co jsem dneska začínal. Ale byla součástí rostlin. Čili my, pokud se týká toho materiálního těla, se nepřetržitě pořád recyklujeme. A když máme pocit, že narodil něco úplně nového, co přišlo z hůry, ne po té stránce materiální, je to pořád bytost, která se jakoby opakuje. A to se neopakuje, to je to, co je v té bytosti. A teď to zní velice nehezky, ale když to připodobníme pro mladší generaci k softwaru a k hardwaru, tak ten hardware se nám pořád točí. Ale software, ten je jedinečný, v každém z nás. A východní filozofie mají přesně opačný názor než západní filozofie na to malé děťátko. Oni říkají, to dítě, když se narodí, ono ví úplně všechno. A proto meditací nesměřujeme k tomu, abychom do sebe nasali nějaké informace. My potřebujeme vyprázdnit hlavu od všech informací, které v té hlavě jsou. A až tu hlavu vyprázdníme, tak teprve všechno víme. Když ta hlava je prázdná a pomyslím na čajovou konvici, stane se čajovou konvici. Pomyslím na mikrofon, stane se mikrofonem. Ale, a ty to krásně říkáš v těch 4 dohodách. My to děťátko od malička nepřetržitě bombardujeme nějakými informacemi, příkazy, rozkazy a je otázkou, kolik je ta vhodná míra, protože to dítě se zase naučit něco musí. A já vím, že ty jsi zastánce velmi volné výchovy, aspoň to jsem pochopil z tvých pořadů, nebo volnější výchovy. No to je, bychom museli se bavit o tom, co se ti myslí. Ano, jak je obsah té výchovy? Volná výchova. Já vlastně ani nejsem zastánce výchovy. Já si myslím, že vždycky, když se projeví v tom myšlení, ta automatická představa určité nadřazenosti, že prostě já budu někoho vychovávat, tak tam je nějaká automatický předpoklad, že teda jednak na to mám právo a jednak, že teda jsem nějaký takový asi chytřejší nebo co, abych jako někoho vychovával. A já jsem spíš pro tu
komunikaci a spíš jsem pro to naslouchání. Já si myslím, že klíčem je otočit celou naši aktivitu k naslouchání. Že my pořád hledáme, jak udělat nějaké opatření, jak to udělat, jak to zařídit, jak uděláme tohle tamhle, musíme se nějak domluvit, tady se to podělalo, tak to nějak opravíme. A pořád to chceme nějak jakoby flikovat, záplatovat, tu spoustu problémů, které vidíme, že jo, v realitě, nebo v tom, čemu říkáme realita. A já myslím, že klíčový je právě jakoby zpomalit, zastavit se a začít vnímat toho tvora, recykláta a spíš se snažit uvidět, co on vlastně, co ho zajímá, co dělá. Dá mu prostor. A tvořit mu ten prostor. Jestli si myslím, že od něčeho jsou rodiče, takže tvoří prostor pro ty děti. Jo? Nějak ho nějakým způsobem udržují v nějakém pro to dítě přijatelném tedy stavu, že tam nejsou nějaké věci, ze kterých může hned se zabít nebo skočit, spadnout, jo, takový. Že prostě ten dospělý je tam od toho, aby dbal na to, aby ta situace byla pro to dítě nějakým způsobem přijatelná, přátelská. A jinak ta výchova moc já na to nejsem, protože ta je plná nedorozumění. Ve skutečnosti totiž si většina lidí, kteří si myslí, že nějakým způsobem vychovávají dítě, tak podceňují situaci, že dítě je vnímá telepaticky a to dítě jako vidí dovnitř, do tebe. To znamená, ono ani tolik se nezajímá o to, co mu vykládáš, ale jak se tváříš, jak reaguješ. A to ten dospělý často podcení, protože on si myslí právě, že vychovává a to spočívá v tom, že něco jako povídá, nebo vysvětluje, vykládá, zakazuje, nebo dovoluje. Jenomže to dítě ve skutečnosti se řídí tím, že tě snímá jako přes ty svoje senzory. A ty jsou prostě jeho. Takže v tomto smyslu bych ani neřekl volná výchova, jako bych řekl určitý vzájemná komunikace v takové vzájemné úctě. Já ti moc děkuju, asi jsou tady technici, já mám tady pět. Ty ani nevíš, jak krásně trefil jeden z obrázků, který tady mám, ne ten první. Můžeme promítnout, prosím vás, prezentaci, ten první obrázek? Jarda o něm hovoří, aniž by tušil, co na té prezentaci má. Hlavně žádný spěch. To by. Teď je taková chvíle pro lehkou meditaci. Ponořme se do toho. A hle, je to tam. Ano. Ano. Intelligere. V tobě číst, to je ono. No. A to je, o čem právě teďka Jarda tady hovoří. A rodiče si často neuvědomí, že to malé děťátko, které je doma, ono všemi pory do sebe nasává atmosféru i klima té rodiny. Když se řeknou, rodiče, my se pohádáme ve vedlejší místnosti, aby toto dítě neslyšelo, no to je úplně zbytečné, to dítě to vnímá, absolutně to čte z celé té rodiny, ze všech těch lidí a to máte, to se hádejte klidně před tím dítětem, no to bude možná brát, že to je rovnější, než se schováte a ono bude jenom vnímat tyhle ty věci. A když dítě přichází na svět, ten jeho mozek už je přesně strukturovaný, on tím dlouhodobým vývojem už dospěl tam, že ten mozek je schopen prakticky všech konativních funkcí, on jediné, co neumí nám ještě řádně ovládat končetiny a podobně, a to dítě ale všechno ostatní vnímá. A dokonce i z hlediska jazyka, já to často dělám na praxi se svými studenty, kteří studují pedagogiku, když tu možnost mám, a jsou tam děti od 2 do zhruba 5 až 6 let, oni vůbec nepotřebují znát slova, jak ty o tom taky někde hezky hovoříš, oni nepotřebují znát věty, oni vám rozumí. Vy můžete přecházet z jazyka do jazyka a dospělí nerozumí, ale dítě ten jazyk úplně krásně vnímá. Например, если я начну говорить на русском языке, вы все меня будете, думаю, хорошо, вы будете хорошо послушать. Кто-нибудь чуть-чуть немножко, кто-нибудь больше, лучше, кто-нибудь все. Но если я начну говорить на германском языке, китайском, испанском, уже не все будем понимать. Rozuměli jste mi teďka, myslím si, docela dobře, my jsme Slované, ale malé dítě, kdyby mě poslouchalo a má 4 roky, mu je úplně šumavu, jestli mluví česky, nebo rusky, nebo německy. My tam máme třeba děti z 10 národů, 10 jazyků, ty děti si normálně hrají, oni si povídají a oni si rozumí. Paní učitelka na to hledí a neví, co se děje. A pak teda ještě...
Oni si můžou říkat prosté vtipy, ona to nechápe, ale oni to chápou, ty děti. Ale ještě na to, co jsi říkal, ještě jedna věc, pro mě taková docela zásadní u těch malých dětí, a to je ten respekt těm dětem. Jestli jste četli Emila od Rousseau, a to je krásná knížka o výchově, to je zastánce volné výchovy, a on zdůvodňuje, že výchova má být volná právě proto, že když se on si tam přímo říká, když se narodíte, svážou vás do povijanu, a když umrete, zatlukou vás do rakve. A celou dobu mezi tím jste svázáni lidskými nařízeními. A tak já myslím, že to přesně je, že to takhle cítíme všichni celý náš život, nám dává strašně málo prostoru. A ty jsi to Jaro tak krásně vyjádřil právě tím, že to dítě má mít prostor a my to neumíme. A moji studenti se určitě bude řada z nich dívat nebo absolventů na YouTube a oni vědí, že od roku 91 do roku 97 jsem zrušil na střední škole známkování. A měli jsme pouze takové zkouškové období a jak to má krásně Zdeněk Svěrák, v tom svém jednom filmu, tak byli přednášející, kde nechodil nikdo, protože poznali velmi rychle, že o nic nejde. A byli přednášející, kteří měli plné posluchárny, protože ty studenty bavilo. Ale naši studenti se učí pro známky, oni se neučí pro vědomosti. Já s nimi jezdím často do Barcelony mikrobusem a řídím a poslouchám, co si 20 hodin povídají. A oni pořád řeší, mají dvojku, trojku, čtyřku, jedničku, jestli to ještě spraví na dvojku. Oni se vůbec nebaví, jestli to ví nebo to neví, ale oni se baví o těch známkách. A ty říkal, že seš úplně jako proti výchově, jak to myslíš v té nadsázce, ale v našich školách my se abychom ocenili chyby u žáků a to, že něco neví. My pouze oceňujeme vědomost. Ale je úžasné, že dneska něco nevím, protože my to říkáme děcka u nás na Moravě, ale to, že něco nevím a to, že dělám chyby, je to úžasné. Když dělám chybu, je jasné, že se to naučím, že se to zapamatuju. A naše školy jsou pořád založeny na paměťovém učení, narvat do sebe, co myslím, encyklopedický vědomosti, nemusíte jim rozumět, ale hlavně, že umíte. A moje zkušenost, asi to 5 let zpátky seděl jsem, že jsem se byl na maturitě. Jako ředitel nejsem nikdy člen komise, nemluvím do toho, aby to bylo zcela objektivní. A to jsem teda nemohl vydržet, ale přesto jsem to řekl až po těch maturitách té paní učitelce jedné. Nejdřív tam byla zkoušeno děvče, které mělo samé jedničky. Ono všechno tak vychrlilo, že to bylo úplně nádherné. Ale hned viděl se, že nerozumí ale vůbec ničemu. Mělo samé jedničky, dostalo vyznamenání. Pak tam šel chlapec, který možná podcenil přípravu, ale přemýšlel u té maturity. A odpovídal a ta paní učitelka pořád říkala, tak se vám to neřekla tu definici, jak jsem vám to řekla. On to řekl zase trošku, ne, psali jste si to 3x a já to chci takto. A ono to bylo z poloviny správně a z poloviny špatně, alebo to mnohem cenější, než u toho děvčete předtím. A ona to nepochopila, protože se to zdálo normální. A to je pak to naslouchání, které říkáš, kdyby učitelé ve školách uměli svým studentům naslouchat a klidně nechali celou hodinu mluvit ty studenty a sami mlčeli, tak je to úplně ideální hodina. Jenomže ono to v tom školství je často tak, že učitel, který učí dlouho, na prvním místě já, na druhém místě, co já říkám, a pak možná, když nám vyjde čas na konci hodiny, tak můžete mluvit vy. A to má být opravdu o tom poslouchání, to má být úplně naopak. Dneska jsou studenti mnohem chytřejší než my, to tady 2000 let nebylo, že studenti jsou dnes mnohem a mnohem vzdělanější než jejich učitelé. Ale vzdělání v tom obecném, protože oni si udělají klik a všechno vědí. Ten učitel zná do hloubky svou jednu problematiku. A ač si čteme v odborném tisku opačný názor, nikdy nebyla tak kvalitní, tak vynikající, tak špičková mladá generace jako dnes. Kolik oni toho vědí, jaký mají rozhled, no kde my se hrabeme. Teď jenom za poslední půl rok bylo vygenerováno víc informací v prostoru kolem nás než za 2000 let předtím. A nás bombardují informace a ty naše ubohé mozečky, které jsou úplně stejné jako před 10 000 lety, se s tím musí vyrovnat. Ale oni ještě před 100 lety dostali pár informací a z toho krásně vyžili. Ale dneska jsme bombardováni, ono vyjde, sejdou se odborníci o klimatu a vyhrůzí nám tím, že se globálně otepluje. Na to za 3 měsíce vydá Václav Klaus knížku, že se neotepluje. A jak si to teď přebrat? Protože když čtete i tu jeho knížku, on tam má svoje argumenty, ono to je logické, co on píše, když tomu nerozumí, ale je to logické. A teď jak si má nějaká Dušková nebo Kostka, z toho vydedukovat, co je vlastně správně. Komu věřit? Komu věřit, že?
Takže my máme tuhle tu pozici opravdu hodně těžkou a já jsem vždycky zastával, moji kolegové to znají, a měl jsem s tím i pár sporů s Českou školní inspekcí, která chtěla po učitelech přípravy. Já jsem vždycky zakazoval učitelům, aby do hodin nosili přípravy. Protože učitel učil od toho, aby myslel v té hodině. Když učitel má přípravu, tak mám 3 minuty prezence, 4 minuty zopakování učiva, 8 minut zkoušení, 12 minut probírání nové látky, znova opakování a konec hodiny. A teď to dítě sedí 6 hodin denně úplně v stejném rytmu u každého učitele. A učitel, který má napsanou přípravu, tak se pořád dívá, jestli jsem už něco nezapomněl nebo jsem něco nepřeskočil. Ale když ten učitel s těmi studenty společně přemýšlí, tak se něco naučí. Když jenom papouškuje něco, co řekl někdo jiný, tak je to špatně. A když mě Jarda před 2 měsíci kontaktoval, jestli bych přišel tady dohle pořadu, tak normálně člověk reagoval tím, se úplně zbláznil, za 2 měsíce víš, co toho mám a podobně. Mně ani vteřinku nenapadlo, že bych tady nepřišel. Já jsem ti okamžitě odpověděl samozřejmě ano a rád a pojedu tady moc rád. A v tom možná, a ještě jedna věc, a to je ten respekt. Já jsem vždycky nesnášel, dneška nesnáším, když učitelé předbíhají v jídelně své žáky. Protože v té jídelně ten učitel má úplně jinou roli. V té hodině je to predátor, má tam ty své oběti a učí. A když přijde do jídelny, tak se má postavit do řady, protože to dítě není o nic míň než on. Tam už nehrají roli učitele. Pokud učitel neučí za 5 minut a slušně se nezeptá, prosím vás, učím, pustíte mě. Ale spousta učitelů se hrne dopředu úplně automaticky, jako by něco víc než ti studenti. Ten student na naprosto stejné roli jako ten učitel. A to jsou takové ty věci, které mě už niterně vadí a které nám možná křiví charakter už těch dětí, protože si říkáš, ježišmarja, on může, on tam zhora, jak si to může dovolit. Já jsem dneska, jestli dovolíš, jsem si, jednak tady vítám Lili, jak se tak jako přibližuje, aby nám vnášela, aby vnášela do prostoru svoji krásnou přítomnost. A já jsem dneska mluvil na nějaké konferenci o vzdělání dopoledne a vzpomínal jsem na svá gymnaziální léta a připomněl jsem tam právě příhodu, kdy pan profesor Vodlučka mě posadil ke stolu učitelů. Tam byl v jídelně, byl stůl učitelů, kde samozřejmě žáci neměli co dělat. Ale já jsem s panem profesorem vedl nějakou debatu v té frontě, on stál s námi v té frontě, takže jsme tam debatovali a jak jsme tak došli k tomu okénku, on byl v té, právě s námi v té frontě, vzali jsme si ta jídla, tak on takhle ukázal na tu židli a posadil mě mezi ty profesorky a profesory k tomu stolu a tam bylo hodně zajímavé vidět ty obličeje kantorek, kantorů, jako co tohle. A já tam seděl a bavilo mě to, že jo, co. Ta situace mě hodně bavila, čo jsem byl ve třeťáku na Gimplu, bylo mi tím pádem 17 let a bavilo mě to, že tam jako je tak trochu provokuju a Vodlučka byl přesně ten, to byl profesor, který nám třeba řekl, jak se vyplňuje první stránka sešitu. On říkal, rubrika jméno musí být vyplněna, neboť musí být jasné, komu sešit náleží. Rubrika škola být vyplněna nemusí, neboť žák se může za svou školu stydět. To je chytré. No, já jsem teďka, promiň, že teďka dělám takovou zkratku. Tohle to je jeden blok, jedno téma, ono potom se třeba budou lidi na něco ptát. A já ještě jsem tě chtěl ale vrátit do té situace, kdy máš vyplňovat menza testy, nerozumíš těm úlohám, teď se něco stane, ty tomu porozumíš a aniž bys si vlastně přesně všemi racionálními nástroji pochopil, co to děláš, tak správně vyplníš ty odpovědi za 3 minuty a je to bez chyby. A jestli ty sám, protože jsi říkal, že to zažíváš, když maluješ nebo když píšeš, jestli ty sám pro sebe, a zároveň tady říkáš, ten mozek mají všichni stejný, a co se to stane v tom momentě, protože na to jsou takové ty teorie, třeba uhlík C7 a takovéhle věci, kdy vlastně, protože to se stane dočasně, to je právě ten for, ten uhlík 12 se vlastně těkavě, dočasně může měnit na C7 a ten má úplně jiné schopnosti, jiné vlastnosti a to se říká, že se děje právě lidem, když jsou v tom stavu flow, nebo v tom to stavu... Zajímavé, to jsem ještě neslyšel. Tak to ti potom budu vyprávět. Až doma. To ti přepošlu, to je stará... To si řekneme doma, ti ukážu. Ukážu ti C7. A on má jenom jeden elektron, ta C7. Nemá 666, nemá číslo šelmy, ale má 661.
jo, protonu, neutronu, elektronu. A ten, do toho, je to dočasná forma, krátkodobá vždycky, nedá se právě uchopit, nemůžeš jí vlastnit, ale v určitém stavu jaksi tvého naladění se toto děje v tvém těle a to by se přeměňuje vlastně ten základní stavební prvek, ten uhlík, se mění v trochu jinou formu. A oni říkají, že proto kolem těch lidí je ta záře, protože to jsou ty elektrony, které tam lítají, ty uvolněné. A tím pádem ty lidi trošku svítějí. A takhle jsou, že jo, zobrazování ti světci, že jo, s tím světlem okolo hlav. A jak ty si sám pro sebe vysvětluješ tu situaci toho, tohodle toho stavu a zdá přitom, když do toho vstupuješ, zda máš zážitek, jestli stihneš tam mít zážitek těch paralelních myšlení. Co to znám já, jako z improvizace. Kdy můžu nahlížet několik typů myšlení, které jakoby se nabízejí a já ještě můžu mezi nima vybírat. Ano. Jako volit. Ano. Taková je to zvláštní situace, která někdy nastane, někdy ne. Že? Asi všichni Jaroslava známe, že on je špičkový improvizátor a asi známe tu situaci docela podobně, protože my jsme se dohodli i tady, že si dopředu vůbec nebudeme říkat, o čem budeme mluvit, aby to bylo takové spontánně, aby to šlo opravdu z nás. A tohle skutečně nastává, to je ta situace, kdy máš jakoby alternativní možnosti a ty si z nich prostě vybíráš docela intuitivně, až nad tím přemýšlíš. To jde z člověka, ale vidíš to tam. Ale vidíš to tam, jde to z člověka úplně samo. A ono, tam ještě důležitá jedna věc, že tam v tomto stavu člověk přichází o emoce. Emoce úplně zmizí. Jakoby skočí nakouk někde do nevědomí, kde emoce už nejsou, kde tam už nedosáhnou a možná emoce jsou právě tím, co nás tak hodně by strhává k zemi velmi často. I když ten náš rozum, to naše myšlení v té individuální duši, když bych tak řekl, tak funguje tímto způsobem a já kdybych měl říct třeba nějaký příklad, jak ty emoce působí na naše myšlení a i na to podvědomí a nevědomí, tak si představme nějaký absurdní příklad, kratičký. Rozhodneme se, že poletíme do New Yorku. Přijedeme na letiště do Prahy, sedneme do letadla, vzletneme, dostaneme se na letovou hladinu 10 000 metrů a teď se ťuk-ťuk, ose se mikrofon. Dobrý den, vážení cestující, jsem kapitán letadla Jiří. Vítám vás na palubě. Poprvé v životě pilotuji tak velké letadlo. Emoce. To nemyslí vážně. Roky jsem se na tuto situaci připravoval a moc jsem se těšil. Bohužel včera jsme měli těžký večírek. Ráno jsem se sotva doplazil do pilotní kabiny. Je tu se mnou starý zkušený pilot, má naletan 20 000 hodin. Byl také na tom večírku. Jestli se mi podaří doletět až do New Yorku, pokusím se i přistát. A chvilku ticho, pak řekne, april leze 1. dubna. Ale to už je pozdě. V tu chvíli už v té pilotní kabině hučí defibrilátory. Manželé si říkají poslední větičky na rozloučení, jak si mě zkazila celý život. Nebo jak si mi zlepšila celý život. Už to nezachráníte. Tím reaguji na tu tvoji otázku nějakým, my učitelé pořád říkám nějaké příklady, jakoby absurdní. Že pokud chceme osekat to svoje vědomí, tak musíme osekat hlavně emoce. Protože emoce jsou tím, které to je to, co nás pořád strhvá k tomu, nechci jít přízemnímu primitivnímu životu, že primitivní život může být velice, velice dobrý. Ale až to osekáte, pak to funguje. A druhá věc je, a to je otázka synergie. Jestli inteligence, která je křemíková, to jsou dneska všechny ty naše počítače a sítě, nebo kdy dojde k synergii, kdy se dostane na stejnou jako ta naše uhlíková. Protože existují dneska velice populární, a mě to úplně překvapilo, že napsali dva kolegové někde, jeden ze Spojených států, z Velké Británie, reakci na tu moji knížku. To jsou lidé, kteří se zabývají tím, že vlastně mozek je podle nich jenom biologický počítač. A oni ho odvíjí od kvantové teorie. S tím, že v mozku probíhá nepřetržitě proces kvantového přenosu vln a částic. A ono to je zajímavé, že v kvantovém prostředí ta kvantová mechanika vypadá tak, že když se
že každá částice, každá vlna se nepohybuje po jedné nějaké dráze, ale potenciálně po všech možných drahách. Což znamená, že někdo nebo něco si může dát kteroukoliv dráhu. A to žádný počítač neumí, protože počítač Křemíkov je vypočítatelný. My jsme ho vypočítali, on často dělá věci jinak než chceme, ale je vypočítatelný. Ale rozdíl té uhlíkové inteligence je v tom, že je nevypočítatelná. A pokud ty mluvíš, že je tam nějaký uhlík C7, jsi říkal? C7. C7, tak to je velice zajímavá informace, to se určitě na tím budu zamýšlet, protože je možné, že je tam něco, pokud se čeho Stanislavu Grofovi, to je váš známý psycholog, velmi tvrdě bojuje s jinými psychologi, jak to bývá prostě, že to věda není jednoduchá věc. Jistě, psychologie je plná protivenství. Je plná protivenství. Tak to může být tak, že ta schopnost napojit se na něco, to mě rozesmále. Já jsem chtěl něco říct, ale já to neřeknu, možná až na konci. Řekni to. Ne, já to řeknu až na konci. No počkej, proč na konci? No protože ty bys to ještě někomu vykvákal. Karle, nezvukně. Budeš na to myslet celou dobu. Já to nezapomenu. Pak mi to připomeňte na konci, abych to řekl. Já často říkám, studentům oni připomínají věci, já strašně zapomínám a já si pamatuju věci podle jmen, ale já komolím jména. Tím pádem ty informace někdy nejsou úplně relevantní a nejsou úplně přesné a to souvisí právě tady s tím vědomím, kdy najednou přijdeš na 10-20 věcí a pak se divíš. To se mi stalo tak 3-4 roky zpátky. Učil jsem studenty oboru pedagogika, byl to přestátnicový ročník a byl tam nějaký takový šťoural, matematik. A já jsem říkal nějaké svoje teorie a on to chtěl zdůvodnit a já jsem popsal celou tabuli nějakými vzorci, vůbec nevím jakými, ale v tu dobu jsem to věděl, když jsem to psal. A pak jsem doučil a volal jsem na děkanát, jestli teda ještě tam někdo do té budovy půjde, no mám zhasnout. A on říkal, prosím tě zhasni, projdi třídy, jestli tam kdo něco nezapomněl a zabezpeč školu kódem. A já jsem šel do té třídy a teď hledím na tu tabuli a říkám si, no který blbec, to bylo popsané ze zadní strany a strašně moc diferenciálních rovnic a takových věcí, kterým v podstatě ani moc nerozumím. A to bylo moje, to jsem psal já a já jsem to zapomněl vyfotit. Protože to je stejně jako s těma knížkami. Já když ty knížky píšu, já si to nepamatuju, asi nepamatuju ani to z té třídy, ale v tu chvíli, když se ti něco otevře, tak jsem to věděl. A to je ten krásný pocit, kdy máte pocit, že jakoby víte všechno. To jsme měli s těmi děvčaty v tom Řecku, to bylo ve vesničce Maty, hotel se jmenoval Florida a potom na cestě mezi Atenami a Maratonem, pokud tam někdy byli. My jsme si ráno 9 sedli k tomu semináři a najednou ty holky všecko věděly. To byly holky kolem 19-20 let. A já jsem, že jsme spomínali Platona, Anaxiména, Aristotela, Platona, Demokrita, Epikura, Irakleita, všechny ty filozofové. A je to do té doby vůbec nebavilo. Ale i pak je to začalo ohromně bavit. A my jsme se bavili i o čase. My jsme dostali do bezčasové bubliny, čas úplně ztratil svoji roli. Všechny nás to bavilo, všechny jsme si povídali a bylo to strašně fajn. Ale emoce z toho úplně zmizely. My jsme se bavili fakt jenom o těch věcech. A to by bylo hrozně fajn, kdyby se povedlo i v těch školách. A to je třeba u Jardy. Proč jsem tady přišel za tím Jardou? No protože když jsme se spolu na tom semináři v Olomouci, tam jsme v podstatě tam vedli skoro dialog, protože nás tam bylo těch lidí strašně moc, ale já jsem měl pocit, že Jarda u každého slova tahá ty své myšlenky z velké hloubky. A já jsem ho znal jako herce a herec se roli naučí, všichni hrajeme nějaké role. Ale já jsem pochopil, že on v sobě má obrovské množství vědění, které mě zajímá, které mě přitahuje. A on to nemá našleháno z těch knížek, on žil mezi Indiány. Já jsem nežil mezi Indiány. Nebo jsi tam byl mezi Indiány. Ale to já si tak jako... To ty si tak představuješ jenom, jo? Já je tak... Tak to si mě zklamala. Já jsem nežil mezi Indiány. Ale můžu ti říct, já všude vykládám, že jo. Tak to říkej. To zase není špatný, jako když děláš těch, jak ta částice, víš, ano. Jede po všech trajektoriích, tak není špatný, když si ty lidi myslí, že ten člověk jede ve všech trajektoriích. Ano. Ať se to klidně myslí. Ale já jakoby jsem Indián. Že se tak cítí. Já se tak cítím, ale ne, že se tak cítím. Já jsem byl v Mexiku a když jsem byl u Indiánů, u Toltejků, tak jsme absolvovali takový obřad ve speciální jeskyni. To je docela zajímavé, to je jeskyně, kde je tma, sedíte ve tmě. A uprostřed té jeskyně je sloup světla, který nevidíte. On není vidět. Ale když si tam někdo stoupne, tak je osvícený tím světlem. Uprostřed toho.
Oni tvrdí indiáni, že to světlo je speciální, že je nějak kroucený přes tu průrvu tam a že to světlo má speciální schopnosti a vlastnosti. Považují tu jeskyni za posvátnou a tam jsme konali nějaký společný takový učení s tím učitelem, který se říkal Gorila. A Gorila Ricardo, no, žije v Teotihuacánu, myslím, že ještě je naživu. A když jsme se ptali, jak ho poznáme, a oni říkali, toho poznáte, vypadá jako gorila. A Milan Bokr, který je tady přítomný, tam byl taky, tak tam s ním byla nějaká jeho bývalá manželka, nebo jak to bylo? Prostě žena jakási indiánská. A když právě jsme se potom bavili, co tam bylo při tom obřadu, jak tam kdo byl, tak ona mi říkala, indián. Vypadal si čistě jako indián. Tak to bylo. Jo. Takže ta informace, to není, že si to já myslím, to si myslí ona. Ale já beru toho indiána jako někoho, ne toho, kdo jako musí žít v džungli nebo někde. Indián je pro mě to indéo, ten, kdo žije jako v té přítomnosti. Jakoby v tom Bohu. A to si myslím, že jsou děti, jsou všichni indiáni. Prostě indiáni. A v tomto smyslu to miluju a v tomto smyslu je mi to blízký, to, co se o tom dozvídám. A spíš se znám s lidmi, kteří tam opravdu žili, třeba dlouhá léta. A já jsem se tam párkrát jenom vyskytl, ale na letmé návštěvě. Já jsem tam nežil nebo nezůstával žít, ale to je zase proto, že nevím, proč bych tam jako se jim spal já. Jo. To je jejich prostor, to je jejich život, že jo? Lili, co myslíš? To tak je, ne? No. A přesto je v tobě víc spousta energie, která je pro mě zajímavá. To je C7. Může to být C7, ale já jsem vždycky přemýšlel, jak je možné, a to se týká učitelů herců všech, že herec přijde na jeviště, ještě neřekne jediné slovo a všichni mu věří, že je to Karel IV., že je to ten. A to se nestane vždycky. A to chci říct, že já jezdím do divadla nemoc často jako každý jiný člověk a někdy celé to divadlo má pocit, že to je faleš, že to hrané, že to tam není. A pak tam přijde někdo a člověk řekne wow. A je okamžitě vtažen do té doby, do toho všeho. A to se mě právě u tebe daří. A my jsme se tady bavili s jednou tvojí kolegyní, kde pořád bereš tu energii. A vy znáte asi příběh o Pierrotovi, ty ho znáš určitě, asi ho znáte všichni ostatní. Ale já ho přesto řeknu, protože on mě k tobě ohromně pasuje, když se řekne, že to tak úplně není. Když ho znáte, tak mlčte, když ho neznáte, tak si ho poslechnete, ale to přijde k psychologovi a k psychiatrovi v Paříži pacient. A říkám, pane doktore, prosím vás, já jsem úplně totálně na dně se silami, já už nemůžu stát ráno z postele, já už nemám v sobě ani žádné síly, dejte mi nějaký prášek, no mi něco dejte. On mu říká, já vám nedám prášek, běžte do divadla, tam hraje Pierrot, na to se podíváte a jste tak nabití po tom představení energie, že budete okamžitě zdraví, skočíte z postele jako rybička. Říká, ne, já do žádného divadla nepůjdu, dejte pokoj s divadlem, já... Dejte mi nějaký prášek nebo injekci a on říká, nic vám nedám, běžte na Pierrota a dost. A on říká, já jsem Pierrot. A v tom je to, v tom je ta podstata toho všeho, že když herec hraje, hraje roli, když hraje učitel, hraje taky svoji role, své sociální role, své osobní role. A ona je to role. A já teď cítím, že u tebe to není role. Že i to povídání, když tady povídáme, tak to jde z tebe. A možná proto je tady tolik lidí, protože nečekají od tebe žádnou fale, že si dopředu něco připravíš, něco papouškuješ. Dokonce si spustíš ty 4 dohody tvoje, ať jsou... Nemluvme o mě, Karle, co jako... No ne, to... Ty jsi host. Co? Mě zají budeš opěvovat. Když tady hraje moji manželku, tak musím, že? To je pravda. Jestli mě vnímáš takhle, tak to jo. I to, ženy jsou neobyčejně chytré, neměl bych to říkat, ale řeknu to. Jak jsou ženy chytré? A teď půjdu o své manželce, abych se o tom neměl tady hovořit. Byl jsem lyžovat v horách a od rána se tam kolem mě motala taková krásná dívka. Já jsem měl pocit, že má ke mně hodně blízko. Když se mě počkala dole, jeli jsme spolu vedle sebe, tak dělám ty oblouky a tam ty oblouky a tamto techniku. Říkám si, ježišmarja. A taková tak 20, jak se říká, že já. A volala mě manželka někdy kolem oběda. A tak jsem něco potřeboval a říkám, člověče, Ivo, tak mě balí taková ti krásná 20. Člověk se, chlap se potřebuje pochlubit, není to úplně rozumné zrovna manželce, a když jste zrovna... Když to ego jako tak roste, že? A ona vůbec nezaváhala a říká mi, už jsi sundal z helmu a brýle? A
To by nás chlapa nenapadlo, že? Vůbec. Pak jsem si říkal, večer k baru je blbý jít v brýlích a v helmě, že? A ty pořád mluvíš o těch mužích a o ženách. A já bych rád dal teďka prostor ještě diváckým dotazům. A ty jsi vyprávěl příběh o Debirovi, a který je známý. A já bych tady řekl, jo, to budete moc hodná. A já bych vám rád řekl, nebo Karlovi, že on to možná nezná, vy to asi znáte, rozhovor mezi mužem a ženou. Vzorový rozhovor, který se odehrává večer, když oba už leží v posteli a už to skoro vypadá, že budou spát. A muž už skoro jako zabírá. A v tu chvíli ta žena najednou do té tmy, do té noci, řekne, ty Karle, kdybych umřela, kdyby si se oženil znova? A on chvíli přepočítává a pak řekne, asi ne. A teďka je ticho a ona řekne, proč tobě se manželství nelíbí? A on pořád nechce do toho jít a říká, líbí, mně se líbí manželství. A ona říká, tak proč by si se neoženil znovu? A on za chvilku spekuluje, pak říká, ale tak vlastně asi máš pravdu. Víš co, máš pravdu, děkuju. Kdyby si umřela, tak vlastně po nějaký době asi, jo, tak bych se oženil, no asi jo. A teď je takový ticho a ona říká, takže to potom by tady ležela ona vedle tebe? A on říká, no to by tu ležela ona, to asi, to by tak bylo. A ona říká, takže ty by si sundal moje fotky tady a tady by byly všude její fotky? A on říká, nezlob se, asi jo. Tak když by ti si umřela a bylo by to už po tvý smrti pár let, tak asi já bych se oženil, tak bych si to asi dal prostě fotky svojí ženy, no tak to snad pochopíš. A ona říká, takže ona by používala moji kuchyni, koupelnu, tak všechno. A říká, asi ano, prostě by to používala, to jsem rád dělat. A i moje golfový hole, a prosím tě, ona je levačka. Já myslím, že krásná pointa. Že je takový vzorový. No nic, a to je taková, jenom jsme si řekli s Karlem dvě historky o Debirovi a rozhovoru. Máte někdo teďka nějakou otázku, poprosím Marka, jestli by trošku přisvítil, abychom na vás viděli. A protože jak vidíte, Karel je neudržitelný a on je prostě, rozjede to na všechny strany. Jestli máte něco, u čeho byste chtěli, ano? Aby se nezapomněla na to, co chtěl říct. To se nezapomene. Já už to nevím. Něco vymyslíš. Tamhle se hlásí. Jak by šlo dohromady ta vaše volná výchova s tím ředitelováním? Jak by se to v té ředitelně řešilo, ty věci? Děkuji, to je velice dobrá otázka. Víte co? Naše současná společnost je velice strukturovaná. My nemůžeme úplně volně vychovat děti pro prostředí, které už po těch dětech jednoznačně chce nějaké věci. Já to znám, když nám přichází na střední školu děti, které byly vychovány doma v rodině. Žili úplně mimo společnost, mimo sociální vztah. Jako sociální z domácího vzdělávání. A ono někdy trvá rok až dva, někdy dokonce déle, než si ten student zvykne na to, že zapadá do nějakých sociálních vztahů, že nemůže po 5 minutách se zvednout a jít na záchod, že se musí dokonce hlásit, když chce říct něco v té hodině. To v rodině nebejvá. To nebývá v rodině obvykle. A ten váš dotaz směřuje možná na to, jak ten ředitel to potom musí pojmout, čili třeba i u nás na střední škole je to tak, že mantinely jsou mnohem širší pro studenty, ale pořád tam ty mantinely jsou a ten student se musí přizpůsobit tomu, co je běžné, když jde na další školu, přestupuje, aby v té škole stíhal. Ale samozřejmě každý ředitel chce, a mám tady dneska i své studenty, studenta ze střední školy, že student musí vědět, že jako ředitel, když za mnou přijde o půlnoci, nebo přijde na ředitel, nebo bude tam sedět Jarda Dušek, Česká školní inspekce, finanční úřad, ministr školství, předseda vlády nebo pan prezident,
tak já řeknu, promiňte, prosím vás, ale je tady student, protože ten student v té škole, to je středobod toho mého zájmu. A on musí, že bude mít problém, že já se s ním o tom povykládám, že si s ním sednu a že mě bude zajímat, jak se má. Je důležité než všichni ostatní. A pro vás a to s těmi vztahy je docela složité. Každý ředitel má představu, že mu do inspekční zprávy napíše Česká školní inspekce po inspekci ve škole. Škola je už tak dokonalá, že každé další zlepšení už je krokem zpět, to asi znáte. A v tom případě už jsem spokojený ředitel, že? Ale to je nedostižný cíl té školy. Ale máte pravdu, čím volnější výchova, tím více potřebuje svědomitosti, potřebuje mít u těch dětí pocit, že ta pravidla se pak musí dodržovat. Protože lehčej člověk zneužije něco, co je volné, než když je to zakázané. Na druhé straně, mě vždycky byly odporné a jsou dodnes odporné ty velmi konzervativní školy, kde člověk přijde a už na vás padne taková ta deka, už máte zimnic jenom z toho, jak se všichni tváří důležitě, jak je všechno takové strnulé, přesné. A já mám rád školy a takovou chci mít tu svoji střední školu, aby škola byla vonavá, přátelská, veselá. A aby jsem, když jedenkrát za den neuslyším ve škole smích, tak vím, že něco špatně. Přes dveře, za dveře, ale že tam musí být taková ta pohoda. A přitom ti studenti musí umět. A ono se to dá namodelovat do určité míry, protože... Je tam, jestli já do toho jenom vsunu tu představu, přímo zakladatel a ředitel školy Summerhill, Neil, o tom napsal tu knihu. Jak to funguje. Funguje to tak, že každý týden se scházejí ti studenti a ti učitelé a spolu se baví o tom, co bude dál. Co bude příští týden. A co bude další měsíc, jak to bude. A oni se spolu o tom baví všichni. 80 žáků, 10 učitelů se sejde a povídají si o tom. A vytvoří si na příští týden, na příští měsíc si vytvoří program, podle kterého jedou. A na základě zkušeností z minulých týdnů vytvoří další. To znamená, tam je to zajištěno tím, že probíhá živý proces, na kterém se podílí všichni ti, kteří se to týká, a dokonce všichni mají stejný hlasovací hlas, žáci i učitelé stejný jeden hlas, takže 80 žáků a 10 učitelů, asi víte, že ti učitelé nemohou přehlasovat žáky, nejde to, že by prostě prosadili nějakou autoritou jako myšlenku, oni musí pro tu myšlenku získat žáky, kteří tam jsou, aby to mohlo fungovat. A to je jeden ze způsobů, který si myslím, že je možný. Samozřejmě ta škola nemůže mít 800 studentů třeba, že jo? Bude jich mít 80. Prosím? V Anglii, Summerhill. Je od roku 1929. Ta škola funguje... Prosím? 21. Nebo 21 dokonce, tady Milan, odborník přes Summerhill. Jo? To znamená, že už to je skoro 100 let, co funguje tento... Jakoby pořád je to vnímáno jako experiment nějaký podivný, kde to funguje tak, že žáci chodí do výuky, pokud chtějí, to je jejich rozhodnutí, nejsou povinni docházet do hodin, takže třeba první dva roky jezdí na kole někde a pak se tam někde zastaví na nějakou hodinku biologie, kde něco vykládá. No ne, přímo nám vyprávěl Quincy Russell, absolvent Summerhillu, tady byl hostem a vyprávěl, jak to bylo v jeho případě. A on říkal, no, první dva roky jsem jezdil na kole, že jo? A na těch společných setkáních jsem se snažil prosadit, abychom mohli jezdit ještě dál, než tak jezdíme. A pak našel kotě. Našel kotě a teď nevěděl, co má dělat s kotětem. A říkal si, to by mohl vědět učitel biologie. Když tam něco je ta biologie. A šel tam se dělalo těch pár studentů, kteří se zajímali o biologii, on tam něco vykládal, ten učitel té biologie. On mu říká, mám tady kotě, on řekl, Quincy, sedni si tady chvilku, počkej 20 minut, já to tady dopovídám, pak ti řeknu o kotěti. A teď tam něco vykládal a Quincy tam seděl a říkal, ten chlap mluví zajímavě. Jako o té biologii, co on tam říká, o těch zvířatech a tak. Takže poslouchal, no a začal chodit na biologii. K tomu učiteli, protože ho to zaujalo, pak si povídali o tom kotěti a tudy to začalo. A tudy začal ten zájem a tak dále. A tam začaly ty filmy, které Quincy točí, že, za který získává mezinárodní ocenění. Ať jsou to filmy o zvířatech, o těch 2-milimetrovým zvířeti z toho amazonského pralesa. Že jo? Už je úžasný film, kdy nechápete, jak točí, jak natočil 2-milimetrovýho tvora do nádherného celovečerního filmu. A tenhle ten Quincy právě říkal, ten vyprávěl nám tady o tom, jak to fungovalo takhle. Je to společenství. Tam se stalo, že ten Neil, ředitel školy, přišel na oslavu narozenin desetiletého studenta. Přišel tam jako se samozřejmostí toho ředitele a ten desetiletý student mu říkal, Neile, ale já jsem tě nezval.
A ten ředitel se omluvil a odešel. Protože on ho fakt nepozval. On tam šel s takovým tím pocitem, on bude mít radost, že já tam přijdu. Ale on mu v klidu řekl, já jsem tě nezval, Níle. A on řekl, omlouvám se ti, protože jsem si to neuvědomil. Tam studenti odhlasovali tomu řediteli, že má přestat kouřit. No tak přestal. Že jo? A bylo to. Takže to je třeba jeden z možností těch škol, kde prostě se hledá ta cesta k tomu společenství. K tomu, že jsme spolu. A ne, že nejsme jako proti sobě, ano. Že to nejsou protistrany, nějaký ředitel vůči jako žákům, ale že prostě hold on je tam třeba ve funkci ředitele, ale ty žáci mohou přinést spoustu podnětů k tomu fungování. A pak už to může fungovat krásně. Takhle to jde i konec konců v rodině. A můžeš ještě nebude další otázka? Je tam dívka? Vy jsme o tom čase tady, tak jak myslíte, kolik času na to máme, než se k tomuhle dostaneme? Že to pochopíme? Jak kolik času? Tady budou. Nezbývá, než to pochopit teď. Že to pochopí, jako ty musíte to pochopit teď, a nebo někdy. Znáte tu básničku od Kainera? Přestanu kouřit od pondělka. To nejde. Nejde přestat od pondělka. Tak. Jako to je teď. Vždycky je to teď, vždycky je to přítomný chvíli. Tu šanci máte vždycky. Je to ten moment, kdy se sepne to, o čem Karel tu mluví a proč jsem toužil ho tady mít jako hosta. Kdy se sepne to, že to prostě vidíte. Vy to víte. Je to najednou jasný. Narážíme. Prosím? Že pořád někde narážíme. To je vaše věc, narážíte si, kde chcete. Nevtahujte nás do svého narážení. Vyprávějte o tom, jak vy narážíte. Jo, jako jak narážíte. Protože my máme právě takovou tu, že tam vtáhneme ty ostatní do toho problému. Spousta dětí na to nenaráží do určitého věku. Ale Karel tady jsem mluvil o něčem jiným, že o tom, jak ty děti, které přijdou z těch domácích škol, právě potom mají problém se vlastně zapasovat do toho systému. A problém zapasovat se do toho systému má každý člověk, který částečně je indián. Protože indián nikdy se nestal součástí systému. Indiáni se nedali zotročit, nebylo možné uvést do otroctví indiány, oni zemřeli v těch situacích, v těch podmínkách. Tam, kde to nebylo k žití, tam prostě zemřeli. Pokud jsou vtaženi do systému, do měst, tak se opíjejí a vlastně neustojí tu situaci. Sebe zničí se. Neznáte, jak říká vždycky Mislav Zelený, nenajdete příliš mezi indiány nějakého závodníka, atleta, sportovce, politika. Oni se neúčastní těchto her našeho typu. A to, co my můžeme udělat, je rozhlédnout se po planetě a vidět, že existují úplně jiné modely, než na který my jsme zvyklí, a můžeme se tam inspirovat. Ta věc, ona je úplně jedno, jak to bude trvat dlouho. Na tom nezáleží. Nezáleží na tom, jak věci trvají dlouho. Pro tento vesmír není dlouho ani krátce. Nic takového tu není. My jenom třeba máme nějaký představy, nebo že by se něco mělo nějak stát. Bude to trvat tak dlouho, jak to bude trvat dlouho. Jo. Tak to bude. Všechny odhady, představy. Může se to zhroutit během několika vteřin a může to vydržet další 2000 let. Jo. Ty možnosti tu jsou. Záleží, jak to budeme my, jeden každý, tedy realizovat. Na tom záleží. Jak sami k sobě se postavíme, ke svému vnitřnímu dítěti, ke svému indiánovi, ke svému divochovi, protože, jak říká jeden antropolog, my nejsme homo sapiens, my jsme homo sapiens domesticus, my jsme domestikovaný člověk. Indiáni jsou homo sapiens, divocí lidé. My jsme homo sapiens domesticus a asi víte, jaký je rozdíl mezi divokým a ochočeným zvířetem. Takový je rozdíl mezi divokým svobodným člověkem a domestikovaným člověkem. A jde o to, do jaké míry my budeme schopni komunikovat se svým indiánem, se svým divochem. To znamená s těmi nepřizpůsobivými takzvaně v té společnosti. Jo, to jsou reprezentanti té divokosti. A teď jde o to, jak my umíme s tím zacházet, jak se k tomu postavíme, jakým způsobem to integrujeme do sebe nebo ne. Jak jsme schopni integrovat děti?
Je velmi podstatný pro mě, že chodí lidi s dětma na tyhle ty setkání, že přicházejí děti, že tu s námi tráví čas. Obdivuju děti, že tu s náma jsou. Že to vydrží. Že tu jsou. Jo? Já neříkám slovo vydrží, protože už vím, že to tak není. Protože to znám, jak takhle docházejí. A někdy přijde takovýhle dítě po skončení a řekne, kdy to bude příště? Jo? A já tam stojím a říkám, ty chceš přijít příště? Ano. Protože je společenství, které najednou funguje a kde my můžeme, pokud jsme trochu jemní, profitovat z energie přítomných dětí, z jejich jemnosti a přítomnosti a z určitého takového sloupu něhy, který oni a harmonie, který neustále vyzařují, i když spí nebo nespí. Jo? Tvoří tenhle ten prostor, to je jemné harmonie a my můžeme se tím okysličovat navzájem. Jo? A zároveň můžeme umožnit dětem, aby byli přítomny. A to je ono. A takhle prostě to zkoušíme. Jo, zkoušíme to. Jak to bude dlouho, to nevadí, to je jedno. Záleží spíš vytvořit ten okruh určitý, ve kterým aspoň tohle může fungovat. Že se takhle můžeme sejít a nebudeme tady okřikovat nějaký lidi s dětma, proč tady jako jste přišli rušit nebo co. Jo, protože pak zjistíte, že nikdo neruší. Rušejí spíš ty nervózní dospělí, že jo, než to dítě jako takový. Tak to je, myslím, jo, tak takhle nám to, hlavně ono vždycky jsou záblesky, kdy to jde. Jak to říkal Karel, najednou to jde, otevře se to, funguje to, a pak to zase není. Ono to nemusí být furt, to je prostě ta zvláštnost. Najednou to je, najednou zjistíte zázrak, že si s někým rozumíte. To je fascinující. Snad kvůli tomu se sem rodíme, že jo. Že najednou si řekne, tak jako to je zajímavý. My se vidíme po třetí v životě, že jo, nebo já nevím. Jako tedy v takovým tom počítání nějakým jakoby životním. No. A můžu ještě dvě poznámky k té vaší otázce. Zase telepatie. Když poprosím ještě techniky, jestli nám tam můžu pustit ten další slide. No, ty další dva. Tohle jsou dva moje obrazy. To, co Jarda říkal, to je pro mě ten Indián. To je ten člověk, který přichází, tam obrácená perspektiva, kdy ti lidé v podstatě by měli být vzadu malí a vepředu velcí, ale je to naopak. A pak je to okno, to jsou ty potenciální možnosti, kam bych jsme se mohli dostat. To jsou ty trajektorie, jak říkáš, které si vyberu, půjdu do toho okna, no půjdu někde bokem. A teď prosím ještě jeden další slide. A nevím, jestli víte, kdo to je, ale to jsou takzvaní Tomášovci. Vy jste se ptal velice pěkně na jednu věc, Ann. Ve Zlínsku v 20. 30. letech minulého století vzniklo fantastické školství, pragmatické školství, které tam přesl Stanislav Vrána, který studoval u Johna Dewe ve Spojených státech na Kolumbijské univerzitě na Teachers College. A tam vzniklo školství, které bylo v mnohem to, o čem mluví Jarda. Na jednu stranu velmi volné, studenti dělali všechno činnou školou, projekty, dal se jim úkol a poraďte si, jak umíte, ale poraďte si a udělejte. A on se nebál studenty diferencovat. On nejenom řekl, a Baťa mluvil do spousty věcí, to se ani neví, ty archivníci se až před 8 lety v podstatě dostali některé navenek, on sám jezdil po škole, on se stal starostou ve Zlíně a ovlivňoval velice úzce i školství, ale pro svoji firmu a budoval americký sen ve Zlínské kotlině, mimo jiné ve školách. Chtěla by všechny děti ze všech těch pasek, bez ohledu, jestli chodili už někde do školy, jestli jaký intelekt mají rodiče, všichni přijou do školy. Ale ve škole diferencujeme na větev A, B, C, A ti nejchytřejší, B trošku méně chytřejší a Cčkám se říkali oslovské lavice. To se samozřejmě velice kritizovalo, ale z těch nejschopnějších vybíral Tomášov, se byl ústav Tomášov a tady vidíte absolventy toho Tomášova a to jsou lidé, kteří prošli tou Baťovou školou, to není Baťova škola práce, to je klasická normální střední škola a oni byli připravováni pro své místo v zahraničí, oni nevěděli kde. Když tu školu dodělali, Baťa jim řekl, ty půjdeš do Argentiny, ty do Brazílie, museli znát 4 jazyky, zboží znalství, tanec, hospodářství, dopravnictví. Vidíte, mají bílé rukavičky, mají cylindry, ale ráno 6 hodin makali ve fabrice. Šli do fabriky, makali a pak se učili. Dneska ještě většina z nich, část z nich ještě žije, jsou po celém světě mali kolem 95-96 let a dodnes ještě řídí z části jeho fabriky. Že tamto školství bylo postaveno na pospolitosti, a to je takové starosvětské slovo, ale to, o čem se tady bavíte, každé pondělí ráno se vytahovala vlajka, ve škole byla takzvaná Masaryková pokusná diferencovaná škola ve Zlíně a ona měla tvar otevřené knihy, zbořila se v roce 89 a
ta část, která spojovala ty dvě části té knihy, tak tam byla taková velká aula. Každé pondělí tam seděl ředitel, učitele a žáci a vyměňovali si zkušenosti. Co říkáš, souhlasíš, nesouhlasíš, kdo učí dobře, blbě a tak dál. A ono to skutečně fungovalo. A ten etos té školy dodneska přežívá, přestože komunisté od 48. toto škol si vlastně rozbombardovali. A je to ukázka víceméně do jisté míry volného školství, na druhé straně velmi svázaného školství. Protože tam, když přišli děti třeba z pasek na střední školu, museli mít pouze jedno oblečení, žádné jídlo, žádné peníze, nic. Dostali internátě svůj účetní deník, kde si vedli své výdaje příjmy. Každý pátek kontroloval vychovatel, jestli utrácí moc nebo málo, přikázal si ten něco utratit víc nebo míň. Čili je to opak jako by té volné výchovy, ale v té době zafungoval. To až taková sociálfašistická výchova, se dá říct. Ale kdo byl loajální, Baťově firmě dostal baťovský domek, ale zase každý 20 domků měl komisaře, který obcházel ty domky a díval se, jestli náhodou nejsou nějaké problémy, nesmí nikdo pěstovat žádnou zeleninu, žádné ovoce, žádná zvířata, aby se neunavovali, by pouze odpočívali. A Baťa sám říká, je dokonce potřeba poradit i ve výběru nevěsty a ženicha, aby pro tu firmu se nepotkali dva, kde to nebude fungovat. Čili zvláštní způsob výchovy, taková telepatie, že o tom se právě bavíte, že to jsou právě ti Tomášovci, kteří dali vzniknout až takovému zvláštnímu sociálně studijnímu modelu, který se ohromně uplatnil. Já znám paní Dittrichovou, má dneska 95 let, já to můžu říkat, protože mi to dovolila. Je to absolventka jeho školy, často jí volám k nám, třeba máme promoce ve škole, nebo máme vyřazení maturantů ze střední školy. A ona do dneška umí spoustu jazyků, je to velká dáma, je fantastická v tom, co se všechno pamatuje, pořád umí jazyky, dala mi celý svůj osobní archiv, až budu někdy zpracovat třeba nějakou práci, že to můžu použít. A tím si říct, že škola nám dá hrozně moc. Ale říká Iveta Toušlová z České televize, četl jsem její krásný rozhovor s Českými dráhami v časopise. Ono to je hodně o tom, co chceme a nechceme, a o dobru a o zlu. A já jsem rád, když cítím dobro, když cítím pohodu. Jak cítím nějakou nepohodu, já přestávám mluvit, Jarda to ví, já úplně přestanu mluvit. Jak něco nefunguje, já se stávám doma mlčíš sebe, pořád. A ona tam krásně říká, že každý máme v sobě dva vlky. Jeden je hodný a jeden je zlý. A je pouze na nás, kterého vlka budeme krmit víc. A to samé je i o školách. Když ti studenti vidí, že ředitel, zástupci, učitelé krmí ty dobré vlky a že jsme s těmi studenty jedna parta, ale chce po ně, aby uměli, aby byli špičkoví absolventi, aby se dostávali do zahraniční vysoké školy, tak to funguje. Já třeba dělám jednu věc, která asi není úplně v souladu s vyhláškou, ale když jsme na stážích, tak když mám chuť a mám dobrou partu, tak jeden den mi studenti musí tykat. A to bývám většinou se středoškolskými studenty, kteří mají od 14 do 18 let. Pro ně je hrozně těžké, někteří nedokážou mi říct, Karle, jak se vyspal, no, podle mě příbor ráno. Oni mají červené fleky a nějak s tím bojují, protože ředitel je jakoby někdo u nás. A to je ta strukturovaná společnost, že v práci ano, když něco řekne ředitel, měli by ostatní poslechnout. Ale v jídelně už ne a na té stáži už taky ne. Co druhý den už se sami vykáme a já jim to dělám, proto by se naučit trošku tomu anglosaskému způsobu komunikace, slovíčko you a vyjadřujem mimikou, gestikou, haptikou, nějakou úctu a respekt. A to jsou takové úplně jednoduché věci, které mám pocit, že těm studentům, že nás zličťují a to zličťování nám možná trošku chybí, protože my se s námi kybernetickou společností všechno digitalizujeme a já všechno, co má víc než 3 knoflíky, tak neovládám. A já mám rád, když mám na přidávání teploty doma kolečko, protože to mám udělané za setinu vteřiny, než si nevřív navolím, že chci volit teplotu a jestli chci volit v pondělí nebo ve středu, 10 minut, než si to nastavím, a pak to nastavím blbě, ale to kolečko mě vyhovuje. A my si život, já tím jenom si říct, si strašně komplikujeme život, my lidé. My všechno děláme zbytečně složitě a místo jednoduchých pravd vymýšlíme ohromně složité konstrukce. Příklad maturitní zkoušky a přijímací jednotné zkoušky na střední školy. Ty to jako za druhé světové války, to dovezou nákladňáky v zapečetěných bednách, ty práce. Teď se to musí zamknout do skříně, aby komisař od to odpečetí. Říká se, je to normální v tomto v digitálním věku, ale je to normální, protože ti lidé to berou jako normální. Já bych potřeboval, aby mi řekli, vy jste ředitel školy, když ta škola bude fungovat, dělejte, jak nejlíp umíte. Ale nás bombardují nepřetržitě a čím dál víc každým rokem instituce, které ani nevím, jak vypadají, no, co dělají. Momentálně je boom dotazníků.
Ředitele mi potvrdí, na středních školách není týden, je to nějaký dotazník. Začíná: vážený pane řediteli, jsme si vědomi, že máte spoustu práce, ale náš dotazník vám nezabere víc než 50 minut. Z pověření Ministerstva práce a sociálních věcí vás prosím o vyplnění přiložených. Ono 50 minut trvá dělat ty křížky, a kdybyste to chtěli vyplnit přesně, tak to děláte 3 měsíce. To není možné. Takže spousta ředitelů si dá nohy na stůl a ty čísla si tam nechce říct, že úplně vymýšlí. Oni je zhruba znají. Takže vyplníš dotazník XV35/6 a pošleš to do Prahy od nás z venkova, ze Vsetína. A říkáš si, aj pokoj. Ne. Za 3 týdny přijde další dotazník XV3360/5. Vážně, protože zjistili jsme, že máte vynikající výchovu k občanství, ale absolutně špatnou polytechnickou výchovu. Říkáš, Ježíši, máš, jsem nenapsal 14 místo 12, já byl klid. Ne. Předáváme tuto informaci někomu a ti nám dají další dotazník. Oni v té škole nikdy nebyli, oni neznají atmosféru té školy, neznají nic a snaží se nás ukolovat. Proto bych byl hrozně rád, a to je krásně ta vaše otázka, dejte školám svobodu a prostor, vy, kteří za ty školy odpovídáte. Nestažte se jim radit, pojďte, jak to ten dělá ředitel, jaký zástupce, jak je tam atmosféra, v tom je dobrá nebo špatná škola. A vlastně tam slovo ještě jedna větička k tomu dodám, když jsme ve školství, protože já v školství mám opravdu velice rád. Já jsem před asi 12 lety byl v nějaké komisi z Zlínského kraje, kde jsme chystali tabulky hodnocení ředitelů. Jakým koeficientem zhodnotíme personální práci, ekonomickou práci, výchovnou, vzdělávací a tak dále. To trvalo, myslím, 3 roky jsme to dělali, pak jsme to konečně udělali, každý ředitel napsal sebehodnocení, dalo se do tabulky, jak mu to vychází, a pak dostal podle toho odměny. A já jsem pak asi 2 roky na to dostal nějakou odmenzi, pověř se, objížděl střední a vysoké školy. A já jsem se držel a říkám si, ty seš takovej hlupák, Karle. Protože k té škole přicházíte a z dálky cítíte, že ta škola voní, jestli je, má hezkou fasádu, jestli tam lidé usmívají, jestli tam zdraví studenti. Když se vás zeptá, koho hledáte, kde jdete, řekl si, to je škola za jedničku. Já nepotřebuji vůbec nic vědět, ta škola funguje na první pohled. Nepotřebuji nic analyzovat. Ano, přijdu do školy, o které jsem mluvil, ta konzervativní, stará, zatuchlá škola, ještě z 68 roku nástěnky a všechno to pořád funguje, učitelé nosí staré přípravy a je to špatně a nepotřebujeme žádné tabulky, ale my jsme tak přetechnizovaní, všechno dáváme na papír a my to bohužel i na ty malé děti přenášíme. My je nutím, aby dělali spoustu, které vůbec dělat nemusí, aby k ním dospěli sami, ale já nechci stočit debatu na školství, to mě dobrý. Nezastavíte. Hele, já ti do toho vložím, aby si věděl, jak my jsme byli jako pokrokoví před lety. Já když jsem pracoval ve svém prvním zaměstnání jako noční strážný, tak tam v noci celkem nebylo co dělat, že jo? Tam já jsem strážil nějaký objekt, kde nikdo nebyl, takže co jako. A byl tam telefon, pevná telefonní linka. No a tak tam přišel nějaký kamarád za mnou a samozřejmě není to moc hezký, co vám budu vyprávět. Prostě bylo to po půlnoci a my jsme zjistili, v telefonním seznamu jsme takhle listovali, tehdy byly telefonní seznamy, tam byly telefonní čísla na jednotlivý lidi, tam byla jména, všecko. A my tam našli, že existuje Evropský ústav pro výzkum volného času. No tak to byla voda na náš mlýn. Takže my jsme od půlnoci do rána obtelefonovávali libovolná telefonní čísla z toho telefonního seznamu a opravdu jsme dělali toto, že jsme ve 2 ráno, že jo, nějaký číslo, a tam ve 2 ráno někdo, prosím. A já jako jsem připomněl s tím dotazníkem, víš, a já jsem vždycky říkal, dobrý den, tady Evropský ústav pro výzkum volného času. Omlouváme se, že vám voláme ve 2 hodiny ráno, ale my děláme výzkum volného času, využití volného času a děláme ho 24 hodin denně, jedeme non-stop nepřetržitě a na vás vyšla teďka ta chvíle ve 2 ráno. A představte si, že většina lidí to nepoložila. Neřekli, jděte do prdele. Ti lidé řekli, aha, no tak co potřebujete? A já jsem řekl, nás by zajímalo, jak trávíte volný čas. Berděra. A teď tam, no já občas pletu, no. Nebo, a teď normálně ty lidi ve 2, ve 3, ve 4 ráno nám rozprávěli, že já tak chodím po lese se psem. Pro mě to bylo fascinující, že stačilo tam dát tu hlavičku, tady Evropský ústav pro výzkum volného času, promiňte, že vás vyrušujeme v tuto hodinu, ale prostě my jedeme non-stop. A normálně, aha, no tak to jo, tak to... Ale Jardo, oni se ti mohli bránit, ti lidé, já vám teda řeknu svůj zážitek. No, mohli, taky ale svojí. Nebránili. Nebránili. Skoro nikdo. Prosím? Tak to zkuste teď.
co? Dneska to už jde hůř, protože vám volá pořád někdo. To znamená, že už to vymáčknete hned. Není seznam. Prosím? Není seznam. Ale zase vaše čísla jsou v těch seznamech. Ty jsou tam uložená, nebojte se. Tam stačí, když kliknete někam. No. Ale já zareaguju teda jednou věcí, kdy jsem spáchal hrozný čin, mě do dneška mám z toho trauma a ten člověk možná taky. On ten člověk se nemohl bránit této věci. Já jsem byl na vojně v Bratislavě, taky se to právě událo v noci, tak mi to teďka zrovna naskočilo. A já jsem učil na vysoké škole pohraničného vojska antickou filozofii a to bylo to fajn. Ty si to dokážete představit, ale tam bylo jistý to. Opravdu? A, jo, jo. A mimo to jsem pracoval v archivu. A nicméně já vážně rád hraju na kytaru a tak jsem vzal už tam nějakou skupinu, my jsme vyhráli nějaké kolo v Bratislavě, takové té soutěže vojenské a ano. Nás poslali, teď nevím, do Kladna nebo do Kolína, to přece nepamatuju, že jsme byli na takovou tu celostátní už úroveň a dali nám autobus a já jsem byl, to jsem řekl, četař absolvent, takové koleničky jsem měl, jako to byl také ještě podrůstojní a dostal jsem tu svoji skupinu, dostali jsme autobus a měli jsme do toho Kolína, vyjížděli jsme někde v podvečer z Bratislavy a teď jsme vyjížděli a po nějaké hodince jízdy jsme si nám všimli, že příkopě, a já jsem tu napsal v jedné knížce před 25 lety tuhle příhodu, leží kolo a vedle toho kola leží muž, tak jsme se lekli, že ho přejelo auto nebo něco srazilo, jsme vyběhli z toho autobusu. To jste neudělali, neříkej mi to. A naložili jste ho. Jo, ti jsi to četl to? Nečet, ale. Jo, Travolové to ale je mi to jasné. No? A on byl úplně totálně opilý na mol. Ale. My už jsme byli trošku opilí. Jak daleko z toho odvezli? Do Bratislavy. Ve kterým příkopu jste ho zase vysadili? Četli jste to, já jsem to poslal v knize Jolana Travolová roku 1990, autentický hned, to bylo pár let potom, asi 4-5 let potom. A ten příběh už je v tolika různých pořadech a podobně, ale autentický Jarda, jmenoval se Jarda z Brna, ten to všechno zavinil. Protože v tom autobuse jsme v první části seděli my a trošku jsme popíjeli a hráli jsme na kytary a zpívali a v zadní části jsme tomu říkali lužkárna. Tam se dalo, že na té pětce vzadu, v té uličce a podobně. A my jsme toho člověka do toho autobusu vnesli s tím kolem, že ho vysadíme v té nejbližší vesnici. Ale jak to znáte, v tom autobusu se jede, hráli jsme, zpívali jsme a někde před Prahou někdo říká, člověče, on je ještě tam. A protože jsem byl velitel vozu, tak jsem šel, že mu vysvětlím, že se stala chyba a že ho zase vezeme zpátky druhý den, že máme jenom vystoupení večer druhý den zpátky. Jenomže on byl pořád opilý úplně na mol a naštěstí tam byla podobná alej, my jsme ho brali po takovou trnkovou aleji, která nekvetla, ale u té Prahy už kvetly třešně, tak jsme ho z toho autobusu vynesli ven a opatrně, aby se nezbudil, jsme položili s tím kolem do té příkopy. A rychle jsme potichu odjeli dál. Nesmíte se tak moc smát, pak to nemůžu doříct. A jenomže já jsem strašně citlivý člověk. To je poznat to. Když si říká, že jste ho položili opatrně. Mně už večer, jak jsme hráli na tom vystoupení, jsem se vůbec nevěnoval tomu vystoupení a mě bylo strašně líto, co se s ním asi děje. Tak jsem hned to vystoupení přemluvil toho řidiče, ale jsme ho hledat, on už tam nebyl, ale v té příkopě. A od té doby mám trauma a sny, co se asi stalo, když se probudil z té opice, sedl na to kolo a přijel do nejbližší vesnice. Měl akorát hřeben v zadní kapsi, nic jiného neměl u sebe. A já se musím tímto omluvit, kdyby se na YouTube třeba díval, už bude mít hodně let. Aby se ti ozval, víš? Nemusí se ozývat, ale že se fakt omlouvám. On byl několik let v blázinci. A já pak přemýšlím... Protože se to snažil lidem vysvětlit. Že? Já jsem se včera opil tamhle někde na Moravě a probudil jsem se u Prahy. Aha. Tak nám vyplňte tady ty testy. A já to dodnes prostě niterně prožívám.
Tak ale já ti něco řeknu, ten člověk se ti ozve, to je to úžasný, stane se to. Ale ty nám potom dáš tu zprávu, co ti vlastně řekl. Já bych to přidal na to YouTube taky potom. Ne, to tam bude, on se ti ozve. Možná, že už je slavný dneska, protože mimozemšťanovi, tak to, jak se hned sjedou ti novináři a začnou přemýšlet, ale to je třeba naprosto reálná věc, mě to dneška opravdu mrzí. A mrzí mě a už tím nic nenadělám. Mě to jenom se, protože to byla taky noční příhoda, kterou člověk nechtěl způsobit a způsobit takovéhle trauma. To byl zedník nějaký, byl celý postříkaný od barvy, no představa, že tento člověk přijel do vesnice, říkal, večer jsem šel, išel jsem do krčmy a těra jsem u Prahy, no tak nevím, no. A měl ještě kolo Ukrajina, jestli víte, co to bylo, to bylo takové těžké, to každé šlápnutí bolelo. A jestli jel zpátky až do té Bratislavy. Možná tam ještě není dneska, ale... Teď se mu zeptáme tvých dvou přítomných žáků, co si o tom myslí. No jo, tak vidíte, to jsou právě ty... To je potom to, čemu se říká paralelní vesmíry. Protože ty jsi se dotkl věci, o kterých jsem chtěl s tebou taky mluvit dneska, původně hlavně, o tom vědomí. A... Ty v té své knížce, a to se mi na tom líbí, velmi svobodně, tak lehce předestíráš velmi takový krajní vize, jako takový pro mnoho lidí si myslím už na hranici určitého šílenství, protože Karel připouští z hlediska nějakého kvantového vesmíru, připouští alternativu, že frekvenčně ty částice, jak mohou existovat ve všech trajektoriích, mohou vlastně vytvářet paralelní existence, paralelní vesmíry, které si vůbec nepřekáží a navzájem si nevadí, protože si každý pracuje ve své frekvenci. On tam používá příklad, když si představíte, že teďka tady vysílají všechny stanice rozhlasový a televizní, no tak to si nepřekáží, že jo, navzájem. A vy, když máte správnou anténu a naladíte tu správnou frekvenci, no tak si koukáte přesně na to, na co se chcete koukat, nebo posloucháte přesně tu stanici a vám nevadí, že dalších 100 stanic tam někde vysílá v tom daném prostoru, protože jde o to přeladění. Don Juan, že jo, v Castanedovi tomu říká percepční bod, to znamená vnímací bod, který někde máme, a ten percepční bod vlastně od dětství cvičíme, jak si utužujeme percepční bod vzájemně na tu realitu, na kterou jsme jako zvyklí, kterou si popisujeme, kterou se učíme, modrá, zelená, červená, černá, šedá, blízko, daleko, nahoru, dolů, velké, malé, a takhle se postupně dostáváme do nějakých představ jakéhosi společného prostoru, který jak si společně jsme schopni popisovat. Ale když se ten percepční bod pohne, což se může stát buď, že někdo použije nějakou látku, nemyslím látku, jako tato, ale tedy nějakou bylinu nebo nějaký nástroj, někdo by řekl třeba drogu, tak pokud to požije, tak se může stát, že se pohne jeho percepční bod a on se ocitá v tom paralelním vesmíru, protože třeba sedí u stejného stolu, jako je tady tento, jež půl desáté, a je schopen ruce prostrčit skrz ten stůl. Jak vám třeba vyprávějí ti lidé, kteří to zažili, normálně je prostrčí skrz a zase vytáhnou. A sedí v té místnosti, ve které seděl, ten stůl je stejný, o to nejde, ale stane se toto. Ten člověk pohne percepčním bodem a je schopen naprosto jinak vnímat. A nebo jim může pohnout zkušený šaman, může pohnout tvým percepčním bodem. A my jsme třeba v tom Teotihuacánu zažili to, že nás postavil ten učitel do takové jakoby místnůstky v jednom posvátném místě. Tam vždycky postavil každého, šli jsme jeden po druhém do toho místa té energie a on vždycky šepnul něco do ucha tomu člověku a mě tam třeba šepnul, si kondor a letíš. A teď bylo jenom najednou se to dělo. Že jo? Mm-hmm. Najednou se děl zážitek toho letu, toho tí představy, skutečně se to spustilo, jenom tím, že on to řekl prostě na tom místě, který bylo pro to určený, a tam to, může to dělat místo, můžou to dělat speciální místa síly, a může to dělat meditace nebo určitý posun, nebo to, co
se děje asi tobě, že se pohne ten percepční bod a v tu chvíli se co si otvírá. No a o tomhle to on tady, Karel, píše v té své knize a já jsem tě chtěl poprosit, jestli, protože mě ohromně zajímalo, jak o tom budeš povídat. Já to chápu, že když to píšeš, tak si uděláš ten klid, teď to vyformuluješ, napíšeš to, ale je to nesnadná, jako není to samozřejmá věc. Ty věty jsou náročné, přesné, zohledňují spoustu jaksi přítomných otazníků a možností, a tak jsem tě chtěl poprosit, jestli by si o tom vědomí, o tom kvantovém prostoru, o té potencionalitě, jestli by si o tom mohl něco říct. Určitě já rád a napadá mě taková jedna věc. Ta knížka je psána zvláštním způsobem. Když ji budete číst, tak ona je psána po jednotlivých odstavcích, které jsou od sebe oddělené. Každý odstavec jako samostatná kniha v podstatě. Já vás poprosím, pokud chcete, já vám tu knížku teďka tady pošlu dokola, každý si vytrhněte jednu, dvě stránky. Já vím, že to člověka bolí, že trhá něco z knížky. A tu stránku si vemte domů. A zkuste si ji přečíst, že každý odstavec jako samostatná kniha. A teď už to nebude taková sranda, když se o tom budeme bavit, ale to už je přece jenom vážnější věc. Pominu kvantový svět, ale začněme jednoduchou věcí. Čím jsem začínal úplně ten náš rozhovor, když zvedneme hlavu k nebi, my netušíme, co je ve světě největší. Když se podíváme dolů, do jádra hmoty, to dneska už umím, protože do nitra hmoty, tak nevíme, co je nejmenší. My jsme dostali až do fáze vlnění a do fáze částic. A zajímavá věc je, že podstatou jakékoliv hmoty není žádná hmota. Tam je pouze energie. A on se dal Higgsův boson, to je boson, který má vlastně, to je jednou řečeno částečka, to je něco, co z té energie vytvoří hmotu. My nevíme, jestli hmota je reálná nebo ne, a přijde to spíše iluze, že je to iluze našeho mozku, že jsou to pouze obrazy. Ale víme jednu zajímavou věc, když se díváme těmi nejvýkonnějšími mikroskopy a nástroji, které jsme schopni vyrobit do nitra hmoty a sledujeme částici nebo sledujeme vlnění, tak je zajímavé, že ty částice začnou chovat podle toho, co si myslí ten pozorovatel. Do jisté míry docházíme v kvantovém světě k tomu, že nemůžeme nic objektivně vyzkoumat, protože se tam podíváme, ono se to děje podle našeho vědomí. Z čeho se dá odvodit docela odvážná myšlenka, že i svět kolem nás se děje podle toho, jak to chce to naše vědomí. Narazíme na spoustu dalších problémů, které byly hodiny a hodiny povídání. A kde se teda vaše vědomí, jak to, že je možné, že my jsme v tom vědomí najednou tady společně, když jsme každý samostatně. To bych se dostal za chvilinku. Ale to je ta otázka toho kvantového pohledu na vědomí. A tam slečna nebo paní říkala mě otázku k času, když to myslela ke školství. A teď se to všechno motá dohromady s časem. A jsme natáčeli tady něco předtím, než začal tento pořad a tam padla otázka právě na čas. A já jsem říkal, že já nesvin obdivuju Hawkinga, fyzika, který zemřel nedávno, asi víte, byl velmi vážně zdravotně postižen, ale psal úžasné věci, úžasně mu to myslelo, ale v jedné věci s ním kardinálně naprosto nesouhlasím a to je už název jeho knížky Stručná historie času. Protože podle mého soudu čas žádnou historii nemá, nemůže mít. A to je otázka rozporu mezi filozofií a třeba fyzikou. Protože každý fyzik, každý matematik vám řekne, že čas je lineární proud, který jde pořád dopředu. My ho neumíme zastavit. Já z toho beru jednu informaci, že žijeme všichni nulové souřadnici času. Nikdo z nás nedokáže žít 5 minut pospátku nebo 10 minut vepředu. Všechno se děje teď. Už se nevrátíme nikdo z nás do 5 minut, které předcházely tomuto okamžiku. A nemůžeme jít ani do budoucnosti. Pouze schopnost našeho mozku, že si v obrazech představujeme minulost a budoucnost, minulost jako paměťovou stopu, budoucnost jako science fiction třeba. Na druhé straně, pokud si představíme čas jako stabilní stav, ne dynamický, ale skutečně stabilní stav, nepohyblivý, tak si představte, že existuje, ale to je pro nás to číslo nepředstavitelné, obrovské množství časových bodů, v kterých my se pohybujeme. A my se narodíme do určitého prostředí časových bodů a v těch časových bodech díky vědomí jsme schopni rozpohybovat to, co se děje kolem nás, ty obrazy kolem nás. Ale máme možnost potencionalit pouze k nejbližšímu časovému bodu. Nikam dál mimo nemůžeme jít.
Takže Jarda nemůže skočit do roku 1321, já do roku 6358. To se pořád v tom našem roce, ale můžeme si vybírat ty potenciální body, kam se dostaneme. Já se často ptám studentů, jestli věří na osud anebo na náhodu. A vždycky někdo zvedne ruku, já věřím na osud, já věřím na náhodu, a já věřím na náhodu i na osud, ale to nejde. Buď je osud, že všechno dáno, anebo je náhoda. Ale dá se to taky filozoficky vysvětlit tak, že osud je ten čas, který je nám dán tady na světě, ale ta náhoda, a to možná není náhoda, to je otázka vůle našeho vědomí, ke kterým časovým bodům se dostáváme a jak si tu svoji cestičku zvolíme. A také jsem tam dneska vzpomínal, že my dneska víme, a i Raymond Moody, pokud se četl Život po životě nebo Život před životem, se o tom zmiňuje, že než člověk zemře nebo když umírá, tak mu retrospekcí probíhá celý lidský život. Ale pokud tomu tak opravdu je, tak i v té retrospekci se dostanete zase na bod té retrospekce a zase jdete zpátky do retrospekce. A to by taky bylo však zajímavé, či tím se dostane do cyklického života, který prožijeme pořád dokola. A pak, když se podíváte na zase na starověké vedy a podíváte se na starou východní literaturu, zjistíte, že oni takhle cyklicky popisují každou osobnost, každou bytost. A jenom bytost, všechno ve světě. A oni to takovým tím kruhem, takovým tím kolem, možná tady dalí obrazy, kde on o tom velice hezky maluje. A dostanete se k tomu, že vlastně všechno prožíváme pořád jakoby znova. Takže my se sice suneme, ale pokud by tohle to bylo pravda, tak už i matematicky dojdeme k tomu, že v tom případě my když řekneme, že jde někdo na věčnost, máme pocit, že jde už někam pryč, že to všechno se zastaví a skončí. Ale každý okamžik, každý časový bod se stává věčností, jako když zastavíte film v promítačce. To znamená, že každý okamžik, který jsme ho prožili, jako když uložíte do počítače něco, tak to tam zůstává v tom kybernetickém světě pořád, zůstávají všechny okamžiky naší minulosti. A my se můžeme kdykoliv k tomu časovému bodu vrátit, kdybychom to ovšem uměli, ale my to neumíme. Ale je docela dobře možné, a to jsou ty paralelní světy, jsme mi psali někteří maily, než byla tato beseda, já jsem aspoň stručně odpověděl, mohou vznikat tak, no, že těch časových bodů je tolik, ale to my matematici si neumíme představit, že vlastně nepřetržitě pořád všechno probíhá, že tady momentálně i v tuhle tu chvilku, ale v tom paralelním světě žije Karel IV., přichází Věrovězstové na Moravu, narodí se Ježíš Kristus a tak dál, a tak dál, a tak dál. Je to dosa těžké na pochopení, ale my si to nemůžeme ani matematicky vyjádřit. Možná jste tu moji knížku četli a pokud jste mi psali, jestli ji mám, nemám, já jsem ji fakt neměl a dneska už zase je na trhu, protože byla vyprodaná, ale víš, že to bleskově dotiskli v nakladatelství. Já tam třeba vysvětluji, že příklad 1 plus 1 rovná se 2 je nesmysl z hlediska filozofie. A my to učíme děti. My dneska víme, že ve světě nejsou dvě stejné částice, ani dvě stejné vlny. A pokud nejsou dvě stejné, dva stejné předměty, dva stejné objekty, no tak už zadání 1 plus 1 je chybové. Takže to bude 1,00 něco plus 1,00 něco a bude to 2,00 něco, ale přesně to není, jenomže my jsme bytosti nedokonalé a nám úplně stačí, že máme jedna sklenička a jedna sklenička jsou dvě skleničky, pro ty naše životy to úplně stačí. Jenomže ten rozdíl mezi tou objektivní skutečností a tou teorií, to je ta potenciální chyba, která je všude kolem nás. A ta vytváří to dynamické pnutí a možná i termodynamické zákony, kdy se věci kolem nás hroutí. A zase chci říct, my jsme velmi hloupé bytosti tady v tom. Teď my spoustu věcí o životě nevíme, takže my nemůžeme dojít až na konec tohoto poznání. Ale vždycky říkám, ano, 1 plus 1 rovná se 2 v matematice naprosto přesné. Ale matematika to je pouze hra s čísly. To je dokonalá, nádherná, úžasná hra s čísly, která nemá chybu. A když ty čísla převedete na objektivní skutečnost, tak tam ta chyba vzniká. A proto my nemůžeme spoustu věcí dopočítat, protože ono nám to na papíře sedí, ale pak to nesedí v tom životě. A nesedí to ani v té objektivní skutečnosti. A otázka iluzorních světů, když si přečtete Bibli a Korán, zjistíte, že mají stejného Boha. Jestli je to Mohameda nebo křesťan, je to jenom Boha, máme úplně stejného, akorát se nalížíme jinak. Ale když se ptáme, co je Bůh za strukturu, tak narazíte. Protože uvádí se dneska, že zhruba 35 tisíc nejrůznějších náboženství ve světě. A každý věří tomu, že ten jeho názor je správný. A co je to Bůh? Je to ta objektivní realita, která dala vzniknout nám všem,
ale jak vypadá, jakou má strukturu, jak chutná, taková ta vulgarizace, která byla ve středověku, že Bůh je ten dědeček takový, co tam sedí, pak přemluví té bráně a ty jsi byl dobrý a ty jsi byl špatný, ty jsi byl dobrý, půjdeš do nebe a nepůjdeš do nebe, tak to je vulgarizovaná podoba. Ona měla úžasný psychologický efekt pro lidi. Ve středověku člověk se celý týden těšil, že půjde do kostela, tam se vyspovídá, poslechne si a měl oporu. Ta opora v dnešním životě hodně chybí, protože lidé věděli, že to je takhle krásně nalinkované a umřu a něco bude. Dneska nevíme, o koho se opřít, jak takový názor, makový názor. A teď přichází díky výpočetní technice spousta informací, které jsou úplně jiné. A my se v nich snažíme nějakým způsobem zorientovat, snažíme se je poznat, ale pořád plujeme jenom na domněnkách. A věda je úžasná v tom, že když přednášíte na vysoké škole, tak si nemůžete dovolit uhnout nikam mimo jasná pravidla, ta, která můžete vyargumentovat, která jsou jasná. Ale už Jung a dokonce i před ním Freud došli k tomu, že v psychice to funguje úplně jinak. Že tam ty věci aplikované, které máme zbytnožovat, nedáte, že to prostě nejde. A Freud, když vykládal sny, tak docházel k tomu, že ty sny jsou mnohem skutečnější pro mnohé lidi, než jejich skutečné životy. Jako dneska pro mladou generaci, tento skutečný náš reálný život je pro ně až sekundární, protože prvotně je ten kybernetický. Ale si se tak počítačí a až je na síti, to je ten opravdový život. Rychle odfláknu úkol, udělám, co musím a pak 6 hodin surfuju, jsem někde jinde a ten kybernetický svět pro ně je zajímavý. Ale on je analogický s tím, o čem se zvali před chviličkou, protože i v tom kybernetickém světě každá stopa zůstává. Dá se dostat zpátky, čili i po nás, v tomto objektivním světě, v kterém žijeme, každá stopa zůstává. A je možné, že jednou se k ní dostaneme. A tehdy přišel Jung s něčím, ve své době přišel Carl Gustav Jung s něčím, co to dělá Platonovi. Platon, začal bych Anaximandros, Anaximenes a Thales dali pralátku, z čeho to všechno vzniklo. Jeden říká voda, druhý říká vzduch, třetí říká apeiron, to byla taková hmota, která se dala těžko identifikovat. A pak přišli další, to byli materialista, přišli idealisté. Platon, Sokrates, Aristoteles. Od Sokrata nic nevíme, ale přišel Platon, měl se svoji jeskyni a říká, celá svět je iluze. Celý svět je jenom iluze, to je jenom odraz něčeho, něčeho dalšího. A de facto na ně navazuje až Jung, který trošku popírá Freuda a říká, my máme v hlavě dvě duše. My tam máme vědomí a nevědomí. A to vědomí je individuální, říká na začátku, a to nevědomí má také dvě duše. A to je kolektivní nevědomí, čili my víme, jak se vyvíjel celý život na Země kvůli od, řekne, 4,5 miliardy let před námi a lidstvo 300 tisíc let, to, jak ho známe dneska třeba. A pak je tam individuální archetypální duše, v které jsou všechny naše životy. A jednu ze svých knih začínám tím, a už budu končit, když nám zvoní. Ne, 3/4 to bylo. A to bude 3/4. Představte si vy všichni. Třeba můžeme si zvolit své otce, že sedíte na ramenou svého taťky. A ten sedí na ramenou svého taťky a ten sedí na ramenou zase svého taťky. Jak asi by byl vysoký sloup všech těch tátů od toho táty nejprvnějšího? A psychologové někteří to odmítají, se domnívají, že v té nevědomé duši, že v tom nevědomí, které se často taky ozývá nás jako podvědomí, když se říká podvědomí, je už vyšší stav nevědomí, blížící se k vědomí, a že v tom nevědomí máme všechny ty své předky načteny. Akorát se neumíme k tomu souboru těch dat dostat. A z toho on jako psychiatr vycházel při léčení pacientů, když zjistil, nejenom, že nějaká fobie, ale jakékoliv psychické onemocnění, jakkoliv porucha osobnosti, porucha učení, vychází z nějaké historie. A teď, že tu historii má v sobě. Mohl ji získat až od narození později, anebo možná někdy nějak předtím. A ty paralelní světy s tím souvisí v tom smyslu, že my můžeme mít x kopií nás samých. A pak čtete Bibli, a já jsem ji četl několikrát, a když čtete otrocky, a ani posloucháte kněze, jak hovoří v kostelích, tak mě z toho zle. Protože oni tomu vůbec nerozumí podle mého soudu. Já jsem jako dítě chodil do kostela i za komunistu, já ti nechtěl, abych tam chodil. Mě to vždycky hrozně zajímalo, ty jejich, když mluvili hezky, filozoficky. Ale chvíli, jak se stavili takovými tím otrockými jenom přeříkávači, bezmyšlenkovými, tak mě to přestalo bavit. Nicméně Bůh říká, že všechno kolem nás zřídil k obrazu svému, ne k sebe sama. On jakoby kopíroval v obrazech sebe sama, jakoby jsme my všichni kopírovali pořád něco, jakobychom pořád kopírovali ty obrazy, jakoby ten, kdo psal tu Bibli, tak tohle to všecko věděl. Akorát, že Bible z hlediska psychologického mě v mnohem nevyhovuje, protože jsou tam pouze některá evangelia.
A evangelia mají pro život velký význam, protože v nich je spousta moudra. A to není to naučené moudro, protože se mi někdo psal na přednášce, to asi 14 dnů, vlastně, ano, je to týden v Polsku, se mě ptal, jaký je rozdíl mezi moudrostí mezi moudrostí a vědomostí. Já se říkám, to je jasné, vědomost získáme učením. A to je jenom znalost, ale moudrost získá zkušenosti. A ta Bible o tom píše, byl by Ježíš Kristus tím, kdyby neměl Jidáše? Jidáš je pro ně nejdůležitější apoštol, protože ten jediný dostal na kříž, protože nedostal na kříž. A Jidáš o tom píše ve svém evangeliu, které je velmi málo známe, ale je objevené, je prokázáno, že to je reálné. A píše o tom, že Jidáš píše, já jsem jeho nejpoctivější apoštol, protože jsem mu umožnil dát lidstvu na vědomí, že jsem syn Boží a že vy jste další. Čili je to postaveno úplně vážně, je to postavené v té Biblii. A pak se našlo Tomášovo evangelium. A Tomáš, to je soubor citací. On cituje, co říkal Ježíš za svého života. A to s tou Biblií je v mnohem rozporu. Protože někdo něco napíše, a píše to 100 let po to, co Ježíš žil, nebo 400 let poté, tak ono je to už potom jakoby trošičku pokřivené. Ale my tomu věříme a pak si z toho vytváříme svoji vizi světa. A každý máme trošičku jinou. A možná můžeme zamíchat matematiku, fyziku, náboženství, cokoliv dalšího. Důležité, abychom se my sami s tou vizí dokázali stotožnit. A to není jednoduché. Ale důležité je tu vizi mít. A právě jsem tu knížku psal, tak jsem zjišťoval, že jsem opravdu někdy na hraně, že někdy i provokuju. Třeba akademickou obec, protože tam jdu proti sobě. A pak jsem zjistil, že když jsem to napsal, že jsem četl znova, že si mnohem odporuju. Říkám si, jak to máš špatně, pak říkám, ale proč ne? Teď, když si postavíte Einsteinovu teorii relativity, kterou znamená, že je správná, ať už je to obecná teorie relativity, nebo speciální teorie relativity, a proti ní postavíte kvantovou teorii, tak oni jdou proti sobě, oni jsou neslučitelné. Ale přesto chápeme, jako by byly obě dvě správné. A já jsem minulý týden do toho Polska, tak jsem říkal, skočím do knihovny ve vsetině do Masarykovy knihovny a půjčím si Einsteinovu teorii relativity. Lidi se toho bojí, to je tak jednoduchá věc, to pochopit děti v mateřské škole. To je 16 stran. Velice srozumitelných. A v knihovně řekli, my to tady teď už nemáme, to je ve sklepě. A říkám, ve sklepě? Říkám, to si nikdo nepůjčil už strašně dlouho. Tak paní knihovnice byla hodná, šla do sklepa, za mi to tam našla. A pak říkal, naposledy před 4 lety, kostka. A to jsem potřeboval. A já jsem to potřeboval právě do toho Polska, mám to teďka doma a teď jsme na to Polsko. Minulou sobotu jsem jel učit do Polska na univerzitu. Já jsem s sebou skupinu z českých studentů a ti mě teda totálně úplně dostali, protože my jsme tam přijeli a říkám, pojďte z autobus, pojďte ve foaje tady té univerzity, já zjistím, které učebny, kdo máte, kam půjdete. A teď jsem šel s panem řidičem autobus, říkám, ty bude odjíždět a podobně. A v tom jdu zpátky do toho foaje a ti studenti se ale strašlivě hřezali smích, úplně se chechtali. Říkám, co se děje, pro vám rád se studenti smějou, to bylo takové nelogické pro mě, smějou se ještě před výukou. A mezi nima běhala paní vrátná, kterou pustila tu vrátnici. A křičela, Jane dobrý, šukám pana Pročeka na kostku, Protože polsky si řekne, hledám, šukám, že? A ten český výraz je trošku posunutý. A to jsou ty paralelní vesmíry. Ano. A nevěřili byste, tak ta výuka byla potom fantastická až do toho odpoledne, že? Všichni si to představovali. Jsme se zasmáli, ale zase přes tu dobrou náhodu, přes ten smích se dostanete zkušeně i do hloubky věcí. A nemusí to být správně, protože teď jsme třeba ve škole, já strašně nechám mluvit studenty, protože já když je poslouchám, oni zatím, co říkám, já najdu kolikrát tak zajímavé věci, které by mě vůbec ani nenapadly. A teď bych zase měl přestat mluvit, že? Jsem říkal, že jsem nemluva, tak to teď trošku popírá. A ty jsi typický introvert. Jasně. Ale no, připomněl jsi mi to, jak jsi právě mluvil o tom, o té snaze zachytit tu realitu, tak jsi mi připomněl to, co popisuje Jeremy Narby, že jo? V té knize Kosmický had, kde právě jeho zarazilo, že šamani mluví jako divně. On zjistil, že když třeba ten šaman chce říct jaguár, když chce mluvit o jaguárovi, tak mluví o proutěném košíku. Říká proutěný košík, a to jako znamená jaguár. A místo noc třeba on řekne hbití tapíři. A jemu to vůbec nešlo do hlavy. A protože mu to přišlo, že to je jako nesmysl, že? Jako co to je za vyjadřování. A ptal se těch šamanů, proč mluví takhle jako divně? Proč neřekne noc? Proč neřekne jaguár? A on mu řekl, my musíme používat
dvakrát zatočený jazyk, twister, twister language, protože kdybychom mluvili přímo, tak by skutečnost utekla. Mm-hmm. A to je ohromně totiž zajímavý, jo. Pro náš mozek je to nesmysl, že jo. My právě definujeme, pojmenováváme přesně. A oni vědí, že aby to neuteklo, to je to, jak jsi říkal, když se pozorovatel podívá, už se to chová podle toho, jak on to jako chce. A vlastně tím pádem nic nemůže objevit. A oni krouží okolo toho, pomocí takového jakoby obkličování, aby to neuteklo. Aby tam zůstala ta esence, která v momentě je to to, co Lao Tse říká, co umíš, neumíš. Jakmile to umíš, tak to neumíš prostě. Protože už to je něco jiného. Už to nejde. Už je to pryč. A to je ten moment toho velmi zvláštního zavěšení do existence, kdy jakoby nám nezbývá, než zvláštně se jakoby odevzdat a sledovat, co se vlastně děje. Přestat, já to vracím se k tomu naslouchání, jo? Ano. Přestat to chtít, nic nechtít. A přijde to samo. A proto říkají Toltéci, vy Evropani pořád trénujete dělání, chcete něco dělat, chcete vidět, jak to máte dělat. Co mám teda dělat, prosím vás, mi řekněte. Když to tady tak hezky mluvíte, pane, tak co teda mám dělat, jako, to mi povězte. A ti Toltéci trénují to nedělání. Ten stav toho nedělání, toho nekonání, toho, kdy ty čekáš na ten impuls, který se vynoří, ale ty prostě počkáš, než se vynoří. A jestli tě můžu doplnit, teď napsal jsem knížku, kterou nepamatuju si její název, protože mi to nakladci mění názvy těch knih, takže já si pamatuju své původní. A je to z Číny a je to z kláštera, když je starý mnich a starý představitel toho kláštera a on má malé děvčátka. Přesně to, co říkáš, to mi naskočil ten obraz. A já jsem psal tu knížku v takovém tom svém polotranzu a on tam hodinu pozoruje to své děťátko, jak si hraje na zahradě. Jinak on 20 hodin denně pracuje, medituje, učí ty knězi. A najednou říká, ta hodina byla nejkrásnější na mého života. Nic nedělá, pouze sedí a sleduje to dítě. Vnímá všechno kolem sebe. Ne to, že vyhrál mistrovství světa nebo olympiádu nebo něco, ale ta chvilka toho klidu, toho stotožnění se. Pro mě, jestli poprosím technika, ty mluvíš přesně o tom, co mám na tom posledním slajdu, jako bys věděl, co jsem si tam dal. Já se poprosím. A to je znak, který všichni dobře znáte. Já jsem se na to koukl předtím, víš. To jsi nemohl, protože jsem měl v kapse do poslední chvilky, než jsem to předal. A máme tam techniky, nebo tam? Ne, oni usnuli. To nemusí být rychle, to nemusí. Je tam někdo? Marku? No jo. Že by jel domů? Už nám dvakrát cinklo. To je nádherný, víte. Já jsem zažil, představ si, než se někdo objeví. Já jsem zažil, když jsme dělali operu Nagano, jsme udělali v Národním divadle. Už je tam? Ne. Cože? Ale v pohodě, lidi, co, jako... No a je to tam. Jo, to ještě ne, to není to jsou ty knížky, o kterých jsem hovořil, ale ještě jinak tak Písky času, to je právě o těch reinkarnacích a jmenovali jsme poselství v dlaní, kava je ta sranda, kdo jsme, to je ten čas, ale prosím ještě další slide, toto mi tam nějak vniklo a to je jedna důležitá věc. O tomhle v podstatě Jarda teďka mluvil, možná si to uvědomuje, vy se uvědomujete taky. Einstein hledal celý život a pak se o to pokoušel Hawking, hledal teorii všeho. Slyšeli jste někdy o tom, co to teorie všeho? Teorie v rovnice, která pojmenuje všechny fyzikální zákony. A dá se svět vyjádřit jednou jedinou rovnicí, která bude obsahovat úplně všechno. A k tomu se pojí můj kratičký příběh z dětství. Já, když jsem chodil ze základní školy pěšky domů, tak se chodil, to byla moje babička, my se říkají babina. A tam jsem udělala oběd, dala mi polívku ze sáčku, hovězí, žádná jestli ty nedělá, já do dneška miluji polívky ze sáčku, já to prostě miluju, já to musím mít každý den, jak bez toho nemůžu žít. A pak mi osmažila brambory a kolečka krajského salámu na pánvici. Dodnes moje největší pochoutka, kterou znám. A teď ještě uhnu k vědomí. Geniální věta od člověka, kterého jsem nepovažoval za geniálního. Byl jsem v Ostravě před 15 se s nejstarším synem na turnaji a já miluju takové ty zavšívené, špinavé, ty úplně nejhorší bufety, ty nejnižší kategorie, se desetka dohřívá to jídlo, já to miluju prostě, už jak to voní z dálky tím ohříváním. To je výživový poradce. A vodíš tam žáky, ironice. Vodím tam své děti, někteří to mají rádi také. Protože vy pak vydržíte všechno, to je výhoda.
No nic, byli jsme na turnaji v Ostravě a našel jsem krásný bufet pod mostem, takový byli tam cizí státní příslušníci a mně se to zalíbilo, že jsem toho syna, že ho tam dobře, bychom se dobře najedli. Ale on říkal, já nepůjdu, já mám zakonalší zápas. A teď jsem se vrátil a už ta obsluha na první pole tam nevypadala moc důvěryhodně. Čiže má už takovou tu typologii, učí, říká, ten nevyšel ani základní školu a tak snad to jako umí obrátit. A teď jsem přišel, bylo zavřené. A na dveří byl nádherný, geniální, on vypadal primitivně a hloupě, ale geniální nápis, do dneška si ho pamatuju, to bylo napsáno. A bylo zamčeno. Když nejsem tady, tak jsem někde jinde. A já jsem nad tím přemýšlel, to ještě nebylo všecko. On tam ještě přidal jednu větu pro hlupáky. A to řekl celé ještě jednou. Když nejsem tady, tak jsem někde jinde. Nemůžu být všude. A já si to dodnes si to pamatuju. A tomu člověku děkuju, protože to má fakt hloubku, to vypadá, že to je hloupost, ale to je hluboká pravda. Každý píše dovolená, přijdu hned, že? Ale on to filozoficky naprosto přesně popsal. Ale to jsem teď jenom odbočil, protože s ním se mluví tady úplně o něčem jiném. Tehdy jsem miluji té svojí babičky a jedl jsem to její menu a... A v rádii vyšel nějaký pořad o Einsteinovi. A ten nějaký profesor tam vyprávěl, to bylo 10-11 roku, bylo velice málo. On tam vyprávěl o tom, že když vystřelíte těleso do vesmíru, tak de facto relativita, mimo jiné, že odmyslíte všechny elektromagnetické síly další věci, tak to těleso se zvyšující se rychlosti, se jeho dráha zakřivuje. To mě jako princip přišlo jednoduché a jasné. A teď jsem si říkal, no ale co bude dál? A to mě vrtalo hlavou roky a do dneška mi to vrtá hlavou. Když to těleso letí rychleji a rychleji, tak se to zakřivuje víc a víc a víc, ta dráha. No a v určité fázi, ale je to blbost v podstatě, to je jako ten nápis na těch dveřích, ale v určité fázi ta rychlost je tak vysoká, tak absolutní, že už to těleso nemůže dělat, to kolečko se zatočí hned do sebe. A to mi nedávalo spát, prostě roky se mi o tom zdálo, ale dnes si myslím, že z toho si můžu vydedukovat, že nejvyšším stádiem pohybu, ale opravdu, vy jste ona ještě pořád v bufetu, já ji pozoruju, že ona do toho bufetu se nepřestala smát, nebo tam kolegyně, že? No tak je ponořená v Gotthaji. Vždyť je to božské Gotthaj. Ale chtěl jsem zpět prostě k tomu, že jsme tom dlouho vzdávalo. A pak jednou jsem uviděl tenhle ten náhřek. Asi to je přesně ono, o čem se mi zdávalo. A to, kdyby Einstein věděl, tak nic nepočítá, protože toto je teorie všeho. My se pořád nepřetržitě vracíme k určitém koloběhu a i ten vesmír se smršťuje a roztahuje. My to dneska víme, že tomu probíhá. Já jsem předevčírem na přednášce pana Jiřího Grigara a asi ho znáte, popularizátor vědy, děkuju. A on krásně hovořil o prvních třech setinách sekund, jak vznikl vesmír a dalších věcech. Je to nádherné, je to fyzik, je to perfektní. To jistě, to je nejlepší. A pak jsem mu chtěl k tomu ale dodat tu nástavbu, kterou už on by neskousl jako fyzik. Ale říkal zajímavou věc, na té přednášce někdy už před x lety, že je zajímavé, že spousta vědců, kteří tvrdě razí linii takové té ortodoxní vědy, co není vědecky prokázáno a co není nějakým experimentem prokázáno, tak prostě jako by nebylo, je to úplně špatně. Tak on říkal zajímavou myšlenku, to už ale před 10-15 lety, že řada vědců se na sklonku svého života stává věřícími. Ne proto... Víte, jak jsou ty věci propojené? Děkuju. Oni se pořád smějí, já už nemůžu mluvit, já se na vás nemůžu dívat, ale já se říkám, že mám rád, když se lidi smějí. Ale ať to zakončím vážně, že skutečně to je o to, že
tohle to je ta teorie všeho. V jednoduchém nákresu, kdyby ho dali tehdy, ten, kdo to vymyslel, kdyby to dal do nějakých čísel a vzorců, tak tomu dneska nerozumíme. Já od té doby, co vznikly digitální fotografie, nemám ani jednu fotografii. Já ji nafotím a to je všechno, co udělám a pokud nikdy v životě nenajdu, neuložím nic. Takže já do roku 1997 mám spoustu fotografií, od té doby nemám prakticky vůbec žádnou. A proto si myslím, že to, co se tímto způsobem vyjádří, co má přes propast věku, času, platnost, je pro nás ohromně důležité. Tak se nezlobíte, že jsem takové vážné věci trošku dal do té humornější roviny, ale když se tím zamyslíme, tak je to námět přemýšlení. To nejsou nějaké ortodoxní pravdy, které tady vyprávím. To je spíš snaha iniciovat, motivovat, inspirovat vás, aby se nad těmi věcmi přemýšleli, protože na nimi člověk přemýšlí, tak je to fajn. A vždycky říkám chlapcům, když chcete zbalit nějakou dívku, neprobírejte s nimi modu nebo hrajíte naši fotbalisté ve Wembley. Tak položte otázku, co je to paralelní vesmír? A máte ji, že? Na to mě dostal. No jo, tak ten určitý typ času vypršel. Takový ten, ta 2,5 hodinka. A je to hezký, Karle. Já bych tě chtěl mít jako ředitele své školy, když bych tam chodil. A já měl dobrý, já jsem měl na Gimplu, teda ředitelku ne, ta byla jako, to víš, to byly ty 70. leta. Tak to ona tam spíš strážila tu jako linii. Ale měli jsme tam výborný profesory v té době, s kterými jsme užili spoustu taky ty srandy. A ty rovnocenné komunikace. Toho, kdy oni, někteří, si nehráli na tu autoritu, ale brali nás jako rovnocenné bytosti. A to je, myslím, pro studenty jedna z nejpodstatnějších věcí, když cítí, že ten takzvaný pedagog nebo učitel se nevyvyšuje. Ale já se nechci dotknout studentům ani ostatních lidí, ale já dělám ještě jednu věc a já ji tam prozradím. To není ta, o které jsem chtěl mluvit. Že manželka ale musí vykat? Ne. Jeden den v týdnu, ano. Ne, ale opravdu. Já se říct vážně, ne opravdu, ale vážně. To vy v Praze nemůžete, ale já si život ještě okořenuji jednou věcí. Já mám doma, to byste neřekli, velké stádo ovcí hned nad mým domem, kde bydlím. Mám i slepice a každé ráno, když jdu do práce, tak jdu do toho ovčína, postarám se o ty své ovce, poklidím je, dám jim vodu, seno a takové ty věci. A nevěřili byste, jak je poučné, že i s těmi ovcemi jednám jako rovný s rovným, oni se mnou taky. A oni mě mají rádi, já mám taky rád. A když jdu potom do práce, kde se v úvozovkách chováme velmi důležitě a máme vázanky a všechno na vysoké úrovni, tak sebemenší problém pro mě není problém smlouvat ty ovečky ráno, že oni mají své problémy. A dneska jsem jel rychlíkem tady do Prahy a ráno jsem šel v 5:30, zase půl šesté postradil ty svoje ovečky a dneska jsem ráno narodil jedno jehňátko, já jsem zbudil manželku, říkám, bacha, je tam jehňát, co nestane. Po dobu cesty do Prahy mi poslala přes WhatsApp fotku, že už máme druhé jehňátko dneska a to vám ten život z těch výšin času, vesmíru, prostoru, bytí, dělá ho takovým zemitým, poctivým. To je zase to, co prožíváme v tom našem momentálním okamžitém vědomí a to vám že úžasně naplňuje. A já se nechám těm studentům a k učitelům, myslím si rovně a slušně, nikdy jsem nebyl nikomu neslušný, ale i těm ovečkám, i k tomu ovčínu, protože jsem si postavil sám vlastníma rukama. Ze starých prken jsem je ohobloval a když tam jdu, tak já to kolem sebe cítím, tu fluidum, to, že tam něco vzniklo. To zase takové jako vzdálivě primitivní věci a člověka ohromně naplňují a primitivně nemyslím, že to je něco špatného, tím naopak myslím, že to je něco zemitého, velmi důležitého pro život a pro mě i ta opora. Když mám v sobě větší problém, tak já ho vyřeším spíš v tom ovčině, než v ředitelně v křesle, kde budu přemýšlet a budu se potit a budu ho řešit. Nezeptáš se nějaký ovce? Ano, ona neodpoví, ale tak krásně se dívá prostě. Ale stalo se mi, jak mě ty moje ovečky mají rádi a to jsem byl těžce zraněn docela.
je to asi 4 roky zpátky, že jsem nesl na zádech trám a už byla tma a ten bránek mě nepoznal. A z velké dálky si mě vybral jako vetřelce. To jste to měl představit, jak dalece letíte, když nečekáte, že do vás spálí beran. I s tím trámem prostě. A ještě když jsem ležel na zemi, tak nedal pokoj a pořád útočil. Že je někdy velice křehká hranice, mezi tím jsme zcela spokojení, vyrovnaní a nevíme, co se stane za vteřinu. A proto je dobré vážit si každé chviličky, kdy cítím pozitivní atmosféru, kdy je nám spolu dobře a ono to tak nemusí jít pořád, protože v životě to prostě je nahoru, jako v tom letadle, jak jsem mluvil o tom pilotovi. Takže mám v paměti pořád jednu situaci, když jsme jezdili na tu Sázavu, na chatu s klukama, tak tam jezdil na kajaku takový Jirka se jmenoval a dneska by se řeklo, že byl tak nějak jako handicapován, jako mentálně, částečně. Byl to takový kluka, my jsme ho měli rádi, on tam vždycky přijel, něco s náma rozprávěl, tak jsme si povídali s Jirkou a on jako důležitě přijel na tom, on měl nafukovací kajak takový. A on tam jednou si usmyslel, že pokoří berana, protože naproti, na tom ostrůvku, který tam je v Budíně, tam tehdy pan Pšenička měl ovce a měl tam i berana. A tenhle ten Jirka si nějak usmyslel, že prokáže nějakou zkoušku statečnosti nebo něco a postavil se proti beranovi, vylezl z toho kajaku a my to viděli přes tu řeku, že jsme to pozorovali. Ona si chtěl nám ukázat nějakou sílu svou nebo něco. Postavil se proti beranovi a my jsme slyšeli přes tu řeku, jak on volá: Berane, blbej, berane, blbej, bé, berane, blbej, bé. A ten beran takhle chvilku stál. Tak udělal. A ten Jirka udělal. A beran si nad něj stoupnul. Normálně ho jako nad něj. A on tam jenom ležel a volal: pomoc, pomoc. Čověči, ty mě evokuješ věci, které jsem už dávno zapomněl. Můj dobrý kamarád Jirka. A to byl asi jiný Jirka. No, to, ale je to ten Jirka, že jo? Protože Jirka je vždycky Jirka. Ano, to mi to Jaška podle men si pamatuju, víte, že si nevymýšlíš. Richard je úplně jiný kamarád než Jirka. To. My jsme byli za mládí sportovci a jsme na Lipnici. Tam byly takové sportovní akce, velké kurzy v tu dobu. A já jsem měl takovou v tu dobu, nevím, že jsem hrál na kytaru, já jsem to vždycky hodně pil. A my jsme jeli v noční závod, orientační v lese a já jsem hrál tak dlouho, až jsem si přestal pamatovat, že ještě hraju. A pak mi tam vykládal, že mě donesli na nějakou tu chatku, abych si odpočinul před tím závodem. A já si pamatuju, to byl můj autentický zážitek, když jsem čel Raimonda Moodyho Zážitek smrti, protože já jsem se v určitou chvíli probral a jak to se zčetl Raimonda Moodyho, že procházíte tím tunelem, něco hučí, je černo a pak tam je to krásné světlo na konci. Tam mě hučelo v té hlavě a jak jsem otevřel oči, už jsem se domnil, že už zažívám ten pocit toho doteku té smrti a najednou obrovské světlo a na posteli klečel Viktor, to byl vedoucí toho závodu a já jsem to slyšel předtím, ještě jsem otevřel oči a prostě jsem slyšel: běží ti čas, běží ti čas, běží ti čas. A to nebyl ten vesmírný čas, já už jsem měl být na trati. On měl čelovku. No takhle se to děje. To jsou ty paralelní. Ty pak to zjistíš, že tam na tebe kouká někdo s čelovkou, že jo? Běží ti čas, co? Ty jsi to viděl přesně. Já nevím, já jsem na sobě dokonce i číslo jsem měl na sobě v té posteli. Já jsem tedy vyběhl na tu trať, nedoběhl jsem do cíle, byl jsem odchycen kousek od té chatky a vrácen zpátky. Ale pamatuju si právě na to, říkáš ten Jirka, to byl velice dobrý kamarád a pak jsme se lipně se museli jít druidem, že jsme nějak narušili tam to prostředí sportovní, ale víš, to už si 20 roků si nespomněl ten zážitek. No a máš to tady. A je to tady, no. Ježíš. No jo, to je ono. Běží ti čas. Všem nám běží čas. A o tom je celý náš život. Je to ten moment, kdy na chvíli se rozpojí ty běžné spoje a prostě v tu chvíli vidíme něco jiného. Tak? A ono to možná je ono.
A pak se dostáhne do té zkušenosti. A já když jsem byl malé dítě, tak si pamatuju, že jsem vždycky říkal, že jsem dva. A to byl takový ten pocit toho normálního, obyčejného života. A pak ty to, o čem mluvíš, takové ty nabídky toho ostatního, že máte pocit, že jste tam s někým, a jste sami v sobě. Protože tohle to nejsme my, to je náš domov, ale my jsme tam vevnitř v tom těle. To jsme skuteční my. Protože on ten život, jak jsem říkal, se recykluje, takové to nepěkné slovo, ale to vědomí, které je v nás, to je obrovská záhada. My máme rádi tajemství, každý z nás má tajemství a my o tom myslíme opravdu velmi málo. Já dělám jednu věc ze studenty, já jezdívám často s nimi do Španělska, do Barcelony. A já rád řídím jednoduchým mikrobusem a vždycky, když přijdeme k moři, tak naleju do skleničky ještě daleko menší, jako ty valašské štampelky, trošku vody, říkám, děcka, tohle to je naše lidské vědění. A to Středozemní moře tady před náma, to je lidské nevědění. Podle mého soudu tak obrovský je vztah mezi tím, co v těch hlavách máme a co si uvědomujeme a co je to vědění okolo nás ve světě. A k tomu si mi zase připomněl s tím tou kytarou, jak si hrál, až si zapomněl, že jsem se setkal s Maukem, slovenským zpěvákem, kytaristou, skladatelem, a on mi říkal věc, kterou jsem nevěděl, že on velmi rád pořádá koncerty, kdy jako lidi usnou, trvá to tak dlouho, že usne on sám u té kytary. On prostě hraje. Jsou to koncerty ke spaní, jako. A ty lidi postupně se ukolébají tou hudbou a pak on se už sám občas jenom tak jako probere a ještě ten... To je ideální večírek. To je nádhera. To je nádherný večírek. Koncerty ke spaní málo dělá. Takže bychom mohli dneska takhle besedovat. Postupně až do takového jako stavu. Jo. Škoda, že to není kytara. Holky. Klavír, že? Nebo a ty hraješ na kolik nástrojů? Na hodně. Fakt? Na hodně. Tak řekni nějak některý. Klavír, kytaru, kytara, housle. Akordeon. A housle velice málo, to jenom vyloudím pár taktů. A něco dechového? Ne, to na flétnu, na tu dětskou flétnu, na tu umím, ale že bych nějaký složitější nástroj, to už ne. Taky jsem ředitel základní umělecké školy, tak o tom bych něco měl vědět, takže máme Zušku a je úžasný, když jdeš kolem dveří a každý říká něco znít, jako z toho Bacha na začátku, když jsme poslouchali. Já ten zážitek dneska pro mě v Praze byl neuvěřitelně hluboký a hodnotný na tom Karlově mostě. To byla tak nádherná hudba, že tam bych vydržel být 12, 14, 16 hodin. Ale já třeba, když relaxuju, tak rád hraju doma na klavír. Já si snu ke klavíru, hraju 2-3 melodie a pořád dokola. To samé na kytaru. A moje žena to nemá ráda, moje děti asi taky extra moc ne, ale já u toho dokonce řvu a zpívám. A jeden můj absolvent mi věnoval asi před 5-6 lety kytaru elektrickou, tak jsem si koupil krásné velké kombo. A když doma nikdo není, tak si to dám na plný pecky a řvu, skáču. Už se mi jednou stalo, že pošťák klepal na okno. A až jsem si ho všiml, tak já prostě nevidím, neslyším. A přes hudbu se krásně dostanete do tranzu. Když si vedete jakoukoliv melodii a začnete ji opakovat a třeba zvolňovat, tak se dostáváte do zvláštního druhu tranzu, který pořád vnímáte, ale taky se vám to vědomí rozšiřuje. Máte pocit rozšířeného vědomí. To stačí opakováním nějakých slov pořád dokola. Nesmíte být senilní, ale musíte to říkat pořád dokola. Mně se hrozně líbí básnička Manuela Frinty. Možná, že ji znáte, protože už mě není málo leda, zapomínám taky. A on měl hodně let, když tu básničku psal, v podstatě v nemocnici skoro na smrtelné posteli. A ta básnička, to jsou 4 veršíky. Tuhle jsem se bavil s červotočem. Už ani nevím o čem. Už ani nevím proč. A jestli to byl červotoč. Takže k tomu spějeme všichni k tomuhle závěru. Tak prosím tě, a než řekneš to, co jsi chtěl říct na konci, Šimara, co to bylo? Počkej. Tak já ti řeknu, co jsem ti chtěl říct na začátku. Když jsi pustil ten záběr z toho mobilu, o kterém si teda myslím, že to je úplně překrásný záběr a celá ta situace, jak procházejí ty jednotlivé existence kolem toho hráče, občas tam někdo něco tak jako hodí, pak tam někdo tak jako zády stojí nebo se tam fotí, jak tam probíhají ty osudy, jak se to houpe jako mraky, když plynou mraky po nebi, to bylo moc krásný. Tak jsem si vzpomněl, že někde, já nevím, jestli v Americe nebo kde to udělali pokus, že v metru
hrál na housle nějaký geniální houslista, já nevím, který to byl. A on tam hrál to samé, co hrál den předtím na jevišti, kde stála vstupenka několik set dolarů. A tento slavný tam se choval jako pouliční hudebník a hrál tam to, co hrál na tom koncertě, kde všichni ve stoje aplaudovali. Nikdo si ho nevšímal. Ty lidi takhle chodili okolo a jediný, kdo se před ním zastavoval, byli děti. Děti tam zůstali stát a koukat a poslouchat. A jinak všichni prošli, protože to nemělo tu ambaláž. Tak a ta ambaláž je důležitá. To balení je důležité přece. Tak a tento člověk, já jsem řekl, že nebudu říkat jeho jméno, mu to bylo skoro, jenom jsme se kamarádili, jak dohrál, že jsem mu tam vyházal celou svoji peněženku, jak se mě to líbilo. Tak to je filharmonik, který hraje a hrál v Národním divadle. A on si tam šel zahrát mezi ty lidi. A já jsem ty lidi právě pozoroval, bo to zajímavé, co ty říkáš. Ze sta se zastavili dva, nebo něco hodili. Všichni ostatní měli ty klapky na očích a nezachytili tu melodii, tu krásu té melodie, protože to byl na první pohled, to byl filharmonik, to nebyl nějaký šumař, který se naučí hrát tři písničky. To mělo duši ta hudba. Tak jsem si od něj hned koupil CDčko. I když je to už zastaralý nosič, ale já si to doma budu poslouchat v autě, protože hraje nádherné Bacha, Mozarta, Haydna, další skladatele. Ale to, co ty říkáš, já jsem si fakt, že to jsem nerozlišoval děti nebo dospělé, ale spíš zase starší lidi, že proti aspoň se zastavili, ale mnozí prostě letěli doslova s klapkami na očích a my ty klapky máme velice často na očích, všichni. No teď třeba ti řeknu, kdo koncertuje opravdu. To jsou podlešky. To je koncert. Musíš do lesa a tam teďka koncertují podlešky. Fascinující. Modrý koberce. A počítáš okvětní plátky. 7, 8, 6 různě. Asi je tak, já třeba miluji koncerty v Chorvatsku, když slyšíte takové ty cikády chorvatské. Jdete se na moře, nepotřebujete nic dalšího. Jste celým světem a celý svět je váš. A když jsme se bavili o tom vědomí, tak ono to je tak, že no, o Bohu a o vědomí, tak my každý jsme jakoby části toho Boha, ale jsme i Bůh sám, jsme jeho částí i celkem, současně, to zní hrozně hloupě. Když se tímhle zamyslíte, tak to má svůj smysl, že každý z nás vyjadřuje to, co nazýváme božstvím, a nikdo nemá rád to slovo Bůh, ale je to tak. Já mám teďka úplně krásnou závěrečnou větu. Slyšeli jste právě slovo Boží v kostce. Děkuji. Já děkuji vám. Děkujeme pěkně za tento večer. Kdyby Karel sem vzal nějaké svoje knížky, kdybyste někdo měl zájem o knížku, tak je připraven jí s vámi směnit za nějaké peníze, které pak říkal, že je tady nechá divadlu. Tak. Nebo co? Pro kampu. Tak kdybyste měl někdo zájem, tak tady ještě chvilku Karel je se svým kufříkem, kouzelným kufříkem plným knih. Potom mu napište nějaké ty e-maily, jak jste si přečetli, vytrhali ty stránky. To bylo opravdu brutální. Je to brutální, že? Jako urvěte si ruce, že? No, to bylo ostrý teda. Vytrhněte si každý. Kam jsme se dostali, prosím vás, těmi? A vydrželi listy až do konce? Máme. Bezva, výborně. No, tak jo, tak moc děkujeme. Děkujeme vám, mějte se krásně, naschledanou. Děkujeme se hezky.